Mělo by dojít ke změně české právní úpravy data retention. Jak by měla případně vypadat a jaká by mohla být pro Česko inspirace třeba ze zahraničí? A co lze od případných změn v této oblasti na evropské úrovni očekávat? To jsou témata pro naše panelisty, kteří už jsou téměř všichni, jak tak sleduju online. A já tedy vítám mezi námi jednak Luďka Schneidera, ředitele odboru elektronických komunikací Ministerstva průmyslu a obchodu České republiky. Pak také Kateřinu Kašpárkovou, která tady, pokud se dobře dívám, ještě není, ale Kateřina Kašpárková je také zástupkyně státu a je z odboru bezpečnostní politiky Ministerstva vnitra České republiky. Debatovat bude také Jan Klouda, viceprezident pro právní záležitosti, řízení rizik a korporátní bezpečnost Vodafonu Česká republika. Jan Kolouch, expert na problematiku aplikace práva v kyberprostoru z CESnetu, advokát a člen prezidia Unie obhájců Václav Vlk a tak samozřejmě také výkonný ředitel Juridicum Remedium a advokát Jan Vobořil. Tak, ještě jednou si zkontroluji, jestli už jsme tady úplně všichni. Stále ještě asi ne, tak doufejme, že se nám ještě někteří účastníci připojí. A ještě než začneme, tak několik takových organizačních podoteků. Panelisté mají připraveno nějaké krátké své úvodní slovo. Poté se budeme věnovat opravdu diskuzi, kterou se budu snažit nějakým způsobem usměrňovat. A samozřejmě budeme také odpovídat na dotazy našich diváků, pokud nějaké budou. Pokud v té diskuzi se naši panelisté budou chtít přihlásit, tak tady v aplikaci mohou takzvaně zvednout ruku v nabídce Reactions. Jsou takové ty emotikony, je tam možnost Raise Hand, taky prosím využijte. Jinak vás poprosím, abyste měli po celou dobu, pokud zrovna nehovoříte a nepřednášíte nějakou svou myšlenku a svou prezentaci, tak abyste měli vypnuté mikrofony, ať se nám to tady nebije a nezlobí to. Připomenu, že seminář se vysílá živě na webu Poslanecké sněmovny ve streamu 3, anebo také v aplikaci e-sněmovna. A také se tento webinář nahrává, takže se později případně budou moci diváci podívat na záznam, když nestihnou se dívat v přímém přenosu. Ještě k těm diváckým dotazům. Dotazy můžou diváci klást už klidně v průběhu diskuze přes aplikaci sli.do. Jo, je to SLI, měkké.do. A tam, když přijdete na tuto stránku, tak je potřeba zadat kód dnešní akce a ten je 114 782. Já to číslo ještě párkrát určitě zopakuju během toho dnešního odpoledne, protože není jednoduché si ho zapamatovat. A nebo můžete jít na web digitalnisvobody.cz, kde je přímo odkaz na formulář, kde můžete pak buď anonymně nebo na jméno, jak chcete, tak můžete klást dotazy našim dnešním panelistům. Tak to je, myslím, z organizačního hlediska všechno. Možná ještě jedna věc. Já jsem se nepředstavil. Moje jméno je David Slížek a budu tedy vaším dnešním průvodcem v následujících asi 2 hodinách právě v této debatě o data retention. Já bych na začátek, mám vždycky takovou tu krásnou povinnost někoho vyzvat, aby začal mluvit, protože většinou nebývá úplný zájem být tím prvním. Tak bych na začátek asi vyzval k přednesení jeho úvodního slova Luďka Schneidera, zástupce Ministerstva průmyslu a obchodu a člověka, který má tedy elektronické komunikace v Česku a na ministerstvu dost na starost. Takže pane Schneidere, je to vaše. Děkuji, doufám, že se slyšíme. Tak ano, výborně. Tak dobrý den všem, děkuji, že se mohu účastnit dnešního semináře. Máme před sebou poměrně komplikované a nejednoduché téma. Tento institut uchovávání provozních lokalizačních údajů má komplexní povahu a má přesah do působnosti dalších ministerstev nebo správních úřadů. Takže na úvod, ano, Ministerstvo průmyslu a obchodu je gestorem zákona o elektronických komunikacích, ale jak pak vyplyne i z mé další řeči, tak musíme, a vyplývá to vlastně z těchto přesahů, musíme a chceme komunikovat i s ostatními subjekty.
Na úvod teda začínám, tak jenom stručně představím, o co se jedná. Ta hloubka je, samozřejmě bude širší, ale jde o to, že mají podnikatelé v elektronických komunikacích povinnost uchovávat po dobu 6 měsíců takzvané provozně alokační údaje, předávat tyto údaje na žádost bezodkladně oprávněným a taxativně vyjmenovaným orgánům, a po uplynutí doby těch 6 měsíců tyto údaje zničit. Rozsah těchto provozních a lokalizačních údajů je stanoven prováděcím právním předpisem. Musím zmínit vlastně rozsah těch orgánů, nebo který mají možnost si dožádat. Zpravidla je to vždycky po potvrzení soudem, které si mohou požádat o tyto údaje. Jsou to tedy orgány činné v trestním řízení, policie, když se pátra po konkrétní osobě nebo pohřešované osobě z důvodu předcházení hrozeb terorismu, zpravodajské služby, Bezpečnostní informační služba, Vojenské zpravodajství a Česká národní banka. Tady ještě na úvod udělám drobnou odbočku, protože v rámci přípravy rozsáhlé novely zákona o elektronických komunikacích, už to tady zaznělo v dopolední části, jedná se o transpozice vlastně Evropského kodexu pro elektronické komunikace, který vlastně sloučil dohromady několik směrnic, takže nejedná se úplně o nový režim, ale řekněme, nejedná se o revoluci, ale nějakou evoluci. Tak v rámci přípravy transpozice tady toho Evropského kodexu jsme se zabývali i tímto institutem. V té době bylo známé už rozhodnutí u našeho ústavního soudu, tak přestože ten kodex přináší novou terminologii, tak jsme se snažili tento institut zachovat a nerozšiřovat, pouze s jednou výjimkou, kterou bych chtěl teď zmínit. Po podnětu a po intenzivní diskuzi s Úřadem pro ochranu hospodářské soutěže jsme dospěli k názoru, že by tomuto úřadu mohlo pomoci, kdyby měl kompetenci, samozřejmě za velmi striktních pravidel, kompetenci přistupovat k těmto provozním a lokalizačním údajům za účelem tedy posílení ochrany hospodářské soutěže, a to za stejných podmínek jako například tedy Česká národní banka. Tady musím konstatovat, že názor politické reprezentace v Poslanecké sněmovně nebyl pozitivní na tento návrh a v současném stanovisku hospodářského výboru tato nová kompetence pro Úřad pro ochranu hospodářské soutěže se navrhuje vypustit. Jak už jsem zmínil, institut data retention byl předmětem přezkumu před ústavním soudem, a to vícekrát. A v podstatě o co se jedná, zase si dovolím určité zjednodušení, jde o to, že se zde setkávají práva na ochranu soukromí na jedné straně, no a v podstatě řekněme právo na zajištění bezpečnosti. Cílem je tedy nalézat určitou spravedlivou rovnováhu. To znamená, že ústavní soud zkoumal v tom posledním rozhodnutí zejména tedy přiměřenost tedy zásahu do práva na soukromí. No a závěr je, že tento institut tedy prošel ten testem ústavnosti, a já si dovolím ocitovat pár z mého pohledu klíčových ustanovení, které nastíní vlastně, vlastně odůvodnili ústavní soud, že ten institut data retention je v souladu s ústavním pořádkem České republiky. V podstatě ústavní soud konstatoval, že při využívání elektronické komunikace vždy v nějaké podobě budou shromažďovány nějaké údaje, ať už bude existovat institut data retention nebo ne, jinak by tedy nebylo možné vůbec elektronickou komunikaci uskutečňovat. A co je podstatné, tady si dovolím přímou citaci.
že je z hlediska pohledu ústavního soudu, a já se přiznám s tím, tohle na jednu stranu samozřejmě respektuji a souhlasím, že je lepší jasně, přesně a dostatečně přísně vymezený zákonný rámec principu data retention, než takzvaný legislativní stín, něž by se jinak pohybovali jak operátoři při uchovávání provozních a lokalizačních údajů, tak orgány veřejné moci, zejména tedy orgány činné v trestním řízení, ve snaze získat přístup těmto údajům. Ústavní soud konstatuje, že je mylná představa, že opuštění principu data retention eliminuje riziko zneužití těch vzniklých údajů. Dovolte mi zmínit ještě jedno docela také silné prohlášení ústavního soudu, který ve svém nálezu zkoumal. Zabýval se totiž tím, že zda existují nějaké mírnější nebo méně invazivnější prostředky, které jsou též schopny dosáhnout vytýčeného cíle, a dospěl závěru, že využití provozních a lokalizačních údajů skutečný ekvivalent nemá. Neexistují prostředky, s nímž by bylo možné zkoumaný nástroj porovnávat. Hovoří se o nějakém určitém mechanismu, takzvaný data freeze. Podle ústavního soudu však tento mechanismus nelze považovat za adekvátní a méně invazivní náhradu, protože neumožňuje získat stejných poznatků. A takto lze získat maximální informace o pohybu a komunikaci sledované osoby v reálném čase, nikoli však do minulosti. Je třeba říct, že ani pro ústavní soud to rozhodování nebylo snadné. Nařídil ve věci i veřejné ústní jednání, což nepoužívá příliš často. A pro lepší objasnění technických souvislostí a detailů provedl dokazování výslechem tzv. Informovaných osob z řad odborné veřejnosti a osob z praxe. A co chci říct, že ústavní soud této věci přistoupil velmi komplexně a pro MPO je vlastně tento nález nebo toto rozhodnutí z roku 2019 stěžejní. A z toho a z těch závěrů stále vycházíme. Nicméně se rozumí, že existuje vývoj na úrovni Evropské unie z hlediska rozhodovací praxe Soudního dvora Evropské unie a sledujeme i prostřednictvím kolegů z jiných ministerstev nebo úřadů také aktivity z hlediska právě v oblasti bezpečnosti, trestní řízení a podobně. Takže ten vývoj je dynamický a průběžně se snažíme analyzovat ty výstupy, které z Evropské unie přicházejí. My v rámci MPO, jak už jsem zmínil, komunikujeme tedy zejména s ministerstvem vnitra a doufám, že se tedy podaří připojit naší kolegyni Kateřiny Kašpárkové, jestli už se nestihla připojit, která určitě má významný přesah v této oblasti. A konec konců zastupovala i Českou, vlastně zastupovala vládu při jednání před ústavním soudem. Já jsem se rovněž zúčastnil, protože předmětem přezkumu byla i vyhláška, kterou vydává Ministerstvo průmyslu a obchodu. Jednáme s Ministerstvem spravedlnosti, obrany, s Úřadem pro ochranu osobních údajů, Český telekomunikačním úřadem, Bezpečnostní informační službou nebo Nejvyšším státním zastupitelstvím, omlouvám se za ten výčet, ale diskutovali jsme teď nedávno i se zástupci kanceláře vládního zmocněnce pro zastupování České republiky před Soudním dvorem EU. Proč to takto zeširoka zmiňuji, je, že i rozhodnutí ústavního soudu nebylo jednotné a i názory jednotlivých institucí nejsou jednotná. Nicméně mi dovolte konstatovat, že stále se většina přiklání k tomu, že stávající právní úprava institutu data retention obstojí i ve světle posledních rozhodnutí Soudního dvora EU. Nicméně další dílčí analýzy budou potřebné a jak už jsem řekl, veškeré výstupy se snažíme analyzovat i s pomocí kolegů z jiných ministerstev a rezortů. Asi samostatnou problematikou, to teď nevím, jestli budeme moci otvírat, je, že pro všechny, teď je otázka samozřejmě to věc názoru,
zda by nebyla ideální jednotná právní úprava na úrovni EU, ke které zatím máme daleko. Jedná se o to, jestli hlavním ten cílem data retention je tedy boj proti s kriminalitou a zajištění bezpečnosti, tak spolupráce na úrovni členských států je nezbytná a tyto mechanismy, pokud jsou v různých státech jiné, jinak nastavené, tak to komplikuje vzájemnou spolupráci. Asi všichni už do věci se zabývají, tak zde byla jednotná právní úprava směrnice, ale ta byla pak zrušena ze strany Soudního dvora Evropské unie. Co chci ještě zdůraznit, že jak vyhodnocujeme situaci, tak pro Ministerstvo průmyslu a obchodu je rovněž podstatné, že nebylo v souvislosti s uchováváním provozních a lokalizačních údajů ani s jejich zpřístupňováním zjištěno žádné systémové selhání, jak tedy i vyplývají z nálezu ústavního soudu. Jinými slovy, nebo z mé garantí zákon o elektronických komunikací, předmětné vyhlášky, ale tady by se uplatnily jiné právní předpisy. Jinými slovy, to pro nás znamená, že právní úprava je nastavená dobře a vlastně brání tomu, aby zde docházelo tedy selhání z nakládání s těmito údaji. Jak už jsem zmínil, účastníkem řízení před ústavním soudem bylo i Ministerstvo průmyslu a obchodu, tak musím zmínit, a to z důvodu, že vydává vyhlášku o uchovávání a předávání a likvidaci provozních a lokalizačních údajů, takže i tuto věc mi dovolte zmínit, jenom stručně. Ústavní soud vlastně konstatoval, že naše vyhláška, která stále platí a vlastně představuje ten rozsah údajů, které se uchovávají, tak nevybočuje z mezí zákonnosti a nepřekračuje meze ústavnosti, proto ani nebyla zrušena. V této souvislosti ústavní soud dokonce konstatoval, že nyní účinná zákonná úprava je z pohledu ústavního soudu oproti předchozí je podrobnější, přísnější a naplňuje tedy požadavky z nálezu ústavního soudu z let 2010 a 2011. Na závěr mi dovolte konstatovat, že pohled na institut data retention asi nebude nikdy jednotný. Můžeme vést, nebo při akademické diskuzi můžeme dojít k jinému názoru, než při uplatnění pragmatického přístupu. MPO, Ministerstvo průmyslu a obchodu, se snaží tuto problematiku uchopovat komplexně a v tuto chvíli se znalostí i vyjádření kolegů nebo relevantních ministerstev a úřadů v tuto chvíli nevidíme akutní potřebnost změny toho institutu, jak je nyní zakotven v českém právním řádu. Rozhodnutí, respektive nález ústavního soudu, podle našeho názoru je velmi precizní a podle našeho názoru vzal do úvahy i v dané době rozhodnutí soudního dvora Evropské unie. To znamená ty základní aspekty, které teď nově soudní dvůr Evropské unie dále ještě konkretizuje, tak ty základní předpoklady už byly známy v době rozhodování ústavního soudu v roce 2019 a proto je pro nás argument, že naše úprava je v tuto chvíli v pořádku. Situaci však pečlivě sledujeme a pokud ve spolupráci s relevantními ministerstvy a úřady dospějeme k závěru, že česká právní úprava nevyhovuje, přikročíme k návrhu změny. A teď už opravdu tady jenom poslední věta. Myslíme si, že v České republice máme nastavenou spravedlivou rovnováhu z hlediska ochrany soukromí a zajištění bezpečnosti tady v rámci tohoto institutu.
a odráží kontext dnešního společenského i technologického vývoje. Takže tolik za mě na úvod a těším se na další diskuzi. Děkuji. Děkuji panu Schneiderovi za úvodní slovo. Pokud se dobře dívám, tak zástupkyně ministerstva vnitra Kateřina Kašpárková ještě nedorazila. Není to, pokud tady je někde a nevidím je, tak ať se ozve, ale zatím tady asi není tady. V takovém případě bych teďka dal slovo Janu Vobořilovi ze společnosti nebo ze sdružení Juridicum Remedium, které vlastně stálo u ústavního soudu na opačné straně a určitě bude zajímavé si poslechnout teď jeho argumenty a to, jestli souhlasí tedy s panem Schneiderem, že je vlastně všechno v pořádku a současná právní úprava je dostatečná. Tak teď nevím, jestli... Dobrý den, ano, slyším. Ano, dobrý. Takže já děkuji panu Schneiderovi za shrnutí tedy vlastně toho vývoje i historického, co se týče data retention. Je pravda, že náš spolek vlastně Juridicum Remedium dlouhodobě usiluje o to, aby praxe tedy plošného shromažďování provozních a lokalizačních údajů v České republice skončila. Stáli jsme za to první ústavní stížností, která byla úspěšná v roce 2011. Stáli jsme i za tou druhou, která tedy už úspěšná nebyla v roce 2019. Já bych možná teď tady promítnul prezentaci, kterou jsem si připravil, kde se vlastně věnuji takovým čtyřem otázkám, které považuji za důležité zdůraznit v souvislosti že to naběhne v souvislosti právě s touhle problematikou. Tak, věřím, že prezentaci vidíte. Vidíme. Výborně. První otázka, která podle mě je důležitá a která často v té debatě zapadá. K čemu ta data provozní a lokalizační fakticky slouží? Jakým způsobem jsou využívána? Protože data retention je vlastně často obhajováno jakousi proměnou kriminality, jejím přesunem do virtuálního prostoru. Pokud se ale podíváme na data o využívání těch informací, respektive těch metadat o komunikaci, tak zjistíme, že vlastně tohle vůbec není ten hlavní důvod nebo způsob, jakým ta data jsou využívána. Tady je taková tabulka za poslední 4 roky, nám ukazuje vlastně počty žádostí, je to tedy z policejních statistik, týká se to využívání těch dat v trestním řízení. Já do toho možná vstoupím jenom, pane Vobořile, ale my vidíme jenom tu úvodní obrazovku, tedy jestli můžu mluvit za všechny ostatní, já vidím jenom tu úvodní obrazovku a neposouvá se nám to dál. Ano, teď už tam skočila ta tabulka. A možná zkuste si to dát do toho prezentačního modu, jestli to jde, tam vidíme vlastně celou tu, půjde to? Je to teď vidět? Zatím je tam ta tabulka, je to pořád v tom rozloženém stavu, ale tak já to myslím, že to když tak přežijem i takto, ale hlavně, že už se to začalo posouvat. Jasně, tak pardon, nevím, kde je problém, nicméně nebudu zdržovat s řešením technických věcí a půjdu tedy rovnou k věci. To znamená, tady máme jakýsi vývoj celkového počtu žádostí. Vidíme, že poměrně progresivně od roku 2016 do roku 2019 počty žádostí vlastně vzrostly z 55 tisíc na 91 tisíc. Z toho drtivou většinu vlastně tvoří výpisy na ty BTS stanice. To znamená, ta data jsou používána nikoli k stíhání nějaké internetové kriminality, ale primárně k vyšetřování kriminality, která se děje normálně v reálném prostoru, to znamená k lokalizaci lidí, kteří se dopouští nějaké trestné činnosti. Často je to využíváno třeba v souvislosti se stíháním dealerů drog a podobně. Každopádně ta představa, že primárně tento nástroj slouží tedy k tomu, abychom reagovali na vývoj kriminality, na přesun kriminality do virtuálního prostoru, je podle mého názoru lichá. Vidíme, že žádosti naopak na IP adresy jsou poměrně stabilní a je to opravdu velmi malý zlomek
toho celkového množství žádostí. Další otázka je k vyšetřování jaké kriminality, co se týče závažnosti, toto slouží. Skutečně ten nástroj původně byl myšlen k tomu, abychom vyšetřovali závažné trestné činy, předcházeli terorismu a podobně. V praxi tenhle nástroj je skutečně využíván při vyšetřování prakticky všech trestných činů, i těch poměrně málo závažných. A nejde jenom o vyšetřování trestných činů. Pan Schneider už tady zmínil, že k těm datům dostávají přístupy další orgány, ať už jde o policii, která má oprávnění další mimo tedy trestní řízení, a to dokonce i bez přivolení soudu v paragrafu 71 například policejního zákona pro vlastně svoje oddělení, které je zaměřené na boj proti terorismu. Jsou to zpravodajské služby, je to ale třeba už dnes Česká národní banka. Uvažuje se, jak jsme slyšeli, o oprávnění ÚOHSu a nepochybně bychom mohli čekat v budoucnu i rozšiřování na další orgány. Takže z toho mám, výše zmíněného, mám za to, že skutečně je potřeba jasně si říci, k čemu ta data fakticky slouží, a nenechat se ukolébat jenom jakousi představou, jak je to nezbytný nástroj kvůli tomu, že se náš život přesouvá do virtuálního prostoru. Další otázka, na kterou považuji důležité tedy odpovědět, je to, jak nezbytné je to data retention, respektive ta data pro samotné vyšetřování. Opět si tady dovolím promítnout jednu tabulku, která interpretuje data staršího data z let 2010-2014. A tady je důležité zmínit, že v letech 2011 a 2012 po většinu roku ta data k dispozici nebyla. Bylo to po tom prvním rozhodnutí Ústavního soudu České republiky. A zde máme tedy tabulku, nebo respektive graf, kde jsou uvedena vlastně čísla objasněnosti vybraných trestných činů. A právě schválně jsou zde vybrány jednak závažné trestné činy, jako je například vražda nebo nedovolená výroba jiné nakládání s omamnými psychotropními látkami a jedy, což je zase trestný čin, jsou tato data opravdu využívána ve velké míře. Pak zde máme ale takovou tu klasickou internetovou kriminalitu, respektive trestné činy, které se často dějí na internetu, jako je porušování tajemství dopravovaných zpráv, různé podvody, neoprávněný přístup počítačovému systému, nosiči informací, nebezpečné vyhrožování, nebezpečné pronásledování. A pokud se kouknete na ten oranžový sloupeček a na ten šedivý sloupeček, tak vidíte, že oni žádným zásadním způsobem nepadají, nevybočují z té řady. Porušování tajemství dopravovaných zpráv naopak se dá říct, že objasněnost s tím, že data retention, respektive ta povinnost ta data uchovávat byla zrušena, tak stoupla. Tahle data nejsou nějaká izolovaná, odpovídají i zjištěním z jiných států. Zmínil bych například studii Max Planck Institutu o situaci v Německu, kde právě podobným způsobem analyzoval objasněnost trestních činů po zrušení té německé právní úpravy ze strany německého ústavního soudu. Takže z tohoto je zřejmé, že policie dokáže tu absenci toho povinného shromažďování dat, to znamená toho data retention, nahradit jinými důkazními prostředky. A že tedy představa, že se policie ocitá v jakési situaci, kde je úplně slepá, není také úplně pravdivá. Ono je potřeba vedle toho zdůraznit, že ta data jsou shromažďována samozřejmě ne v takovém objemu nebo rozsahu a po takovou dobu i k jiným účelům, jako je třeba vyúčtování služeb, nějaké technické otázky přenosu těch zpráv a tak dále. Takže některá ta data ta policie bude mít vždycky k dispozici. To je tedy druhá otázka, kterou považuji za důležitou. Třetí otázka je otázka, na kterou už zde odpovídal pan Schneider, já na ní odpovím asi trochu jinak. To znamená, jestli shromažďování dat je ústavně konformní, a teď se budu vyjadřovat k situaci v České republice.
Pan Schneider zde správně zmínil všechny ty nálezy ústavního soudu. Nejdůležitější samozřejmě je ten poslední, to znamená PLUS 45/2017, kde ústavní soud skutečně řekl, že dle jeho názoru je stávající právní úprava ústavně konformní. Dokonce vybízeli k tomu, aby data retention, nebo respektive ten princip shromažďování dat byl rozšířen i na další nástroje typu různých četovacích aplikací a tak dále. Nicméně dle mého názoru ústavní soud, a teď jsem trošku ve střetu zájmů samozřejmě, protože jsem tam zastupoval tu skupinu poslanců a navrhovatelů, nicméně myslím, že určitě se k tomu mohu vyjádřit, že ústavní soud dostatečně nezohlednil už tehdy existující judikaturu Soudního dvora Evropské unie, a hlavně na tu tehdy existující judikaturu navázaly dva důležité judikáty z minulého roku. Postupně tedy šlo o judikát ve věci Digital Rights Ireland 2014, který z roku 2014, který vedl tedy ke zrušení té tehdejší data retention směrnice, na to pak v roce 2016 navazovalo rozhodnutí ve věci Tele2 Watson, kde vlastně bylo řečeno, že stávající e-privacy směrnice, respektive její článek 15 odstavec 1 neumožňuje to plošné shromažďování dat. A na tento závěr pak navazuje to poslední rozhodnutí o věci La Quadrature du Net, které vlastně říká, že plošné shromažďování dat je skutečně možné pouze do budoucna při závažném ohrožení. Preventivní uchovávání je možné jenom u konkrétních hrozeb, musí být omezeno na konkrétní okruh osob, území nebo časový rozsah, a především shrnuto podtrženo, má jít o nějakou výjimku, nemá jít o praxi, která prostě je zavedena. Zde skutečně jsou ty data plošně o každém z nás uchovávána po tu stanovenou dobu bez výjimky po celou dobu platnosti, respektive účinnosti té právní úpravy. Ocitli jsme se tak v takové zvláštní situaci, kdy tedy české právo, respektive judikatura ústavního soudu nám říká, uchovávejte ta data. Naopak evropské právo říká, že ta právní úprava, respektive ten princip, protože samozřejmě ty judikáty se vztahovaly k předběžným otázkám, které se týkaly jiných států, ale je to podle mě bez problému aplikovat i na ten samotný princip plošného uchovávání dat. Takže evropské právo, respektive judikatura říká, že toto je nepřijatelné tímto způsobem plošně ta data uchovávat. I Úřad pro ochranu osobních údajů nedávno ve svém stanovisku vlastně došel k závěru, a myslím, že úřad vždycky byl poměrně zdrženlivý v nějakých vyjádřeních, co se týče legislativní právní úpravy, a snažil se spíše soustředit na tu kontrolní činnost. Nicméně i Úřad pro ochranu osobních údajů vyjádřil to, že ten eurokonformní výklad té české právní úpravy v podstatě v tuto chvíli dle jeho názoru možný není. A tedy bych s úřadem souhlasil, určitě je nutná nějaká změna. Buď se změní česká právní úprava, nebo se změní judikatura Soudního dvora Evropské unie, nebo přijde nějaká jiná legislativní změna na úrovni Evropské unie. Každopádně v tuto chvíli se ocitáme v situaci, kdy ta česká právní úprava, respektive ta praxe, která z ní potom vychází, tak porušuje tu e-privacy směrnici, dle mého názoru. A tudíž v podstatě by zde měla mít přednost to evropské právo před tím českým, a s tím samozřejmě pak souvisí i další konotace, to znamená, může zde nastupovat odpovědnost českého státu za to, že ta privacy směrnice fakticky nebyla správně implementována, mohly by zde vznikat různé nároky na náhradu škody, na zadosti učinění, nemajetkové újmy a tak dále. V každém případě si myslím, že není teď místo na to se nechat kolébat, že je vše v pořádku, a myslím, že nějaká změna a reakce ze strany českého státu by v každém případě přijít měla. A na závěr tedy, jestli ten problém data retention má nějaké přijatelné řešení, myslím, že tady je potřeba oddělovat dvě roviny toho problému. Jednak jde o shromažďování dat, to znamená plošné shromažďování dat o každé komunikaci, a dále otázku
jakým způsobem jsou ta data využívána. Obávám se, že často ta diskuze se redukuje na to, že problém shromažďování dat můžeme nějakým způsobem vyřešit regulací jeho užívání, to znamená zpřísňování podmínek pro to, kdo může přistupovat k těm datům, omezování orgánů nebo případů, kdy je možné ta data využívat. Tady si myslím, že skutečně to neřeší problém shromažďování dat. Problém toho, že je to plošný nástroj, který skutečně vede ke sledování každého člověka bez jakéhokoliv konkrétního podezření. Ty možnosti řešení v podstatě vyplývají z judikatury Soudního dvora Evropské unie, který jednak připouští tu plošnost data retention, ale jenom v tom systému data feed, to znamená od nějakého okamžiku do budoucna shromažďovat data za důvodu nějakého významného ohrožení. K tomu může samozřejmě přistoupit i jakýsi systém Data Freeze Plus, který umožňuje třeba jakým způsobem zmrazit data, která jsou třeba uchovávána k jiným účelům, třeba právě z důvodu účtování a tak dále. Co se týče nějakého preventivního nástroje, mělo by to být dle Soudního dvora opravdu jenom cílený nástroj, to znamená prevence pouze zaměřená na nějaký konkrétní okruh osob, konkrétním čase na konkrétní místo. Samozřejmě data retention může mít význam i jako jakási alternativa od poslechu, ale samozřejmě za splnění stejných podmínek jako v případě od poslechu, to znamená soudní povolení a opět jenom tedy do budoucna. Takže tolik tedy asi závěr a budu se těšit na další diskuzi. Děkujeme za úvod. Netušil jsem, že to bude hned od začátku vlastně takto vyhrocené. Ministerstvo průmyslu tvrdí jednu věc. Jan Vobořil říká vlastně téměř opak. Pojďme se podívat na to, jak se tedy na současnou úpravu data retention dívá zástupce operátora. Vyzvu teď Jana Cloudu z Vodafonu Česká republika. Dobrý den, děkuji za slovo a souhlasím s panem moderátorem, že už hned z kraje to nabralo hezkou energii. A teď si představte, že tady uprostřed tohohle všeho jsme my jako operátoři a slyšíme z jedné strany, jak je důležité data shromažďovat a z druhé strany, jak je to špatně, když shromažďujeme data o tom, jak se chovají naši zákazníci při telekomunikačním provozu. Já souhlasím s řadou věcí, které tady zazněly, pak tam mám ještě nějaké další poznámky, které si myslím, že by bylo dobré zmínit i proto, abychom zvýšili možná i povědomí o tom, o jaká data konkrétně se jedná. Možná bych zopakoval to, co tady říkal na začátku pan Schneider, a to, že se tady skutečně střetává pohled přes dvě základní lidská práva. Jedno je právo na ochranu soukromí, a druhé je právo na zajištění, můžeme tomu říkat, tak jak to říkali pan Schneider, nějaké bezpečnosti nebo vůbec i zachování, fungování státu tak jak ho známe. Já samozřejmě pracuji pro telekomunikačního operátora, pracuji pro ně už dlouhou řadu let, už vlastně od roku 2004 a myslím si, že můžu zodpovědně říct, že za celou tu dobu jsem se nesetkal u žádného z těch operátorů, pro kterého jsem pracoval s tím, že by se snažili operátoři nějak data, která mají ve prospěch policie nebo těch silových složek, které pan Schneider i zmiňoval, ta data zneužívat na úkor zákazníků. Naopak, když se podíváte do historie, tak dohledáte spor, který se týkal ještě tehdy společnosti Eurotel Praha, který tenkrát skončil až u ústavního soudu a byl to spor právě o to, že nebylo v tu dobu jasně v zákoně stanoveno, za jakých podmínek může policie České republiky přistupovat k provozním a lokalizačním údajům, které operátoři zpracovávají. A ten spor skončil až u ústavního soudu, kde se právě řešilo nastavení mantinelů a to, že je potřeba, aby vždycky žádost o poskytnutí nějakých údajů, které mají operátoři, byla vždy podložená konkrétní spisovou značkou konkrétního rozhodnutí soudu, který schvaloval to, aby policie mohla ke konkrétním datům přistoupit. Samozřejmě tahle ta otázka tady není nová, zmínili to oba dva předřečníci. Já jsem teď připomněl ještě jednu starší kauzu, která se
tohle tématu týkala. Já bych možná na začátek se pokusil objasnit, o jakých datech se to tady vlastně bavíme. Ono, když se řekne provozní a lokalizační údaje, tak to na jednu stranu zní hrozně vědecky a nesrozumitelně. Na druhou stranu to zní až děsivě i v kontextu třeba toho, jak tady zmiňoval pan Vobořil, že potom tady dochází k nějakému plošnému sledování lidí bez jejich souhlasu, tak já bych se pokusil trochu tady do toho vnést takový jako realističtější pohled a říct, o co jde. Když operátoři spojují telefonické hovory nebo zajišťují vůbec přenos dat informací v rámci své sítě, tak a teď já to budu to hezky ukazuje na těch mobilních sítích právě, tak prostě přenáší hovor třeba z Aše do Brna. A po té cestě je řada různých telekomunikačních prvků, přes které ten provoz jde, ale na každém konci ten telefonista se připojuje přes z mobilního telefonu přes nějaký vysílač vzduchem a pak teda ten provoz dojde na druhou stranu sítě. A operátor potřebuje vždycky vědět, odkud kam fyzicky ten hovor nebo ten provoz směřuje, aby dokázal ten hovor spojit z toho bodu A do bodu B. Informace, které operátor pro tohle zpracovává, je údaj o tom, kdo volá, to znamená telefonní číslo volajícího, telefonní číslo toho, komu se volá, a lokalita vysílače, přes který se volá. A tohle je strašně důležitá věc, protože je potřeba odlišit tenhle ten takzvaně provozní lokalizační údaj, to znamená lokalitu vysílače, od lokalizace volajícího člověka. To znamená, ten údaj, který my máme, není lokalita GPS. To znamená, to není přesná geopozice toho volajícího. Tu přesnou pozici získáte třeba, já nevím, jsou aplikace Mapy.cz, Google Maps, všechny tyhle ty aplikace, které jsou v telefonu, nebo desítky, stovky dalších aplikací, kterým dávají účastníci nebo uživatelé souhlas bezmyšlenkovitě se zpracováním jejich lokalizace, tak to jsou GPS, souřadnice, to je úplně přesná geolokace uživatele té aplikace. Operátoři takový údaj nemají a přesnost toho údaje, který máme z hlediska právě polohy vysílače, je velmi malá. Každý ten vysílač vysílá v několika směrech a ten údaj, který máme, jednak je teda lokalita toho vysílače a směr, kterým vysílá. Každý ten vysílač vysílá na určité frekvenci a podle toho, jaký ty frekvence je použitý, ten vysílač může dosáhnout stovek metrů až několika kilometrů. A když si to vezmete do prostoru, tak to je oblast opravdu, jako opravdu velká. Čili i z hlediska diskuzí o tom, jestli mají teda ta smysl pro úřad pro ochranu hospodářské soutěže, nebo jestli mají smysl pro to být využitelná k tomu, jestli někde byl někdo v blízkosti někoho nakaženého covidem, tak asi si dovedete představit, jakou vypovídací hodnotu ten údaj může mít. Ale rozhodně se nejedná o přesnou geolokaci. Čili tolik jaksi na úvod, abychom trochu oslabili ten strach, že vlastně operátoři jsou schopní trvale někoho sledovat. Nicméně si myslím, že je potřeba k tomu doplnit i tu druhou část úvahy. A já se snažím to tady podávat tak neutrálně, jak to jde, aby nikdo nemohl mě obvinit, že jsem nějak podjatý. Čili snažím se to dívat i trochu z pohledu občana státu, že ten údaj, který operátoři mají, přeci jenom může vypovídat o pohybu fyzických osob třeba v rámci státu, čili policie, pokud potřebuje sledovat nějaké chování konkrétních, a pan Vobořil zmiňoval třeba drogové dílery na distribuci drog nebo i nějakou jinou závažnou trestnou činnost, tak je to alespoň pro ně nějaké vodítko, kterým jsou schopni snáze nasměrovat svoje vyšetřování. A já to beru tak, že je to prostě nějaká informace, která může přispět k vyšetření trestného činu. A pro mě ta otázka je, jako pro občana, jestli je pro mě lepší představa, že tenhle ten údaj vůbec k dispozici nebude, anebo řekneme, ten k dispozici je a jsou tady stanovená nějaká pravidla, v rámci kterých je možné tady k těmhletěm datům přistoupit. Proto si myslím, že je důležité i mít pohled, řekněme, izolovanější, ne ten úplně agregovaný na úrovni statistických dat o počtech případů nebo počtech žádostí, protože ve finále, když potom čtete v novinách články a to, co vyvolává nejsilnější odezvu, tak je vždycky příběh jednoho ztraceného dítěte a jedné ztracené babičky v lese a tlak i na mobilní operátory, aby koukali vydat informace o tom, kde se ten daný pohyboval a zpřístupnit svoje databáze, a to prostě není možné. Mimo
přesný zákonný rámec, který stanoví, za jakých podmínek je možné, aby někdo k informacím, které operátoři mají, přistoupil. Protože pak bychom se dostali do problému s jednak GDPR a jednak ze směrnicí e-privacy, které tady dřív byly zmiňované. Čili ta právní úprava jakákoliv, která přesně stanoví, kdo a za jakých podmínek může přistupovat ke konkrétním datům, je podle mého názoru nesmírně důležitá. To mě vede, asi bych řekl už potom k těm dalším, řekněme už jako nějakým východiskům, že skutečně z pohledu zachování bezpečnosti si myslím, že je vhodné, aby policie nebo stát měli možnost mít přístup k informacím, které mohou přispět k objasnění závažné trestné činnosti. A tím se dostáváme k tomu, co tady zmiňoval i pan Vobořil, a to si myslím, že je velká jaksi pravda v tom, že je potřeba se podívat i na tu stránku, jakým způsobem jsou ta oprávnění využívána. Pan Vobořil zmiňoval, a to je si myslím velmi dobré téma pro diskuzi, že pouhou regulací přístupu k datům se zřejmě ten problém nevyřeší a že je potřeba víc, než jenom nastavit pravidla nebo přísněji hlídat, kdo těm datům přistupuje. Já se nicméně domnívám, že vzhledem k tomu, že dneska naprostá většina, 95%+ všech žádostí prochází přes vlastně rozhraní přes IT systémy, do kterých prakticky nevstupuje lidský článek, tak i zároveň to přispívá k tomu, že existuje evidence o tom, jaké údaje byly pro jaký účel využité. A myslím si, že důslednější kontrolou a případně i nějakými sankčními opatřeními na straně silových složek, které o ta data žádají, se dá hlídat nadužívání nebo zneužívání toho jinak rozumného institutu, jak nakonec i pan Schneider na začátku shrnoval, který vlastně i prošel nějakým testem ústavnosti a který může přispět k ochraně zajištění bezpečnosti občanů a podpoře právního státu. A možná poslední ještě poznámku, jestli můžu si teď využít, vím, že už pan Slížek už se rozsvítil, což beru jako signál, že bych pozvol na měl končit, tak bych možná jenom se ještě podíval na otázku toho data freeze. Tam je totiž potřeba si uvědomit jednu věc, že poskytování jakékoliv takovéhle součinnosti státu z hlediska přístupu k provozním lokalizačním údajům je za prvé nákladné, za druhé pro operátory a za další složité z pohledu IT systému. Dneska existuje nějaká úhradová vyhláška, která vlastně umožňuje náklady, které s tím souvisí, nějakým způsobem pokrývat. I to bylo předmětem nějakých dřívějších debat. Nicméně, jaksi to jsou systémy, jejichž vývoj a nasazení trvá dlouhé měsíce a pokud by mělo docházet k nějaké zásadní revizi, třeba i rok a více. A data freeze vlastně jako koncept toho, že by mělo dojít k nějakému zmražení informací na základě pokynu policie, která by vlastně sama určila rozsah toho, jaký okruh dat, do jakém rozsahu území se má takzvaně zafrýzovat, tak je obtížně i technicky realizovatelný z hlediska obtížné předvídatelnosti toho, v jakém rozsahu by se ta data měla uchovávat. My už tomu čelíme dneska, ono už dneska tahle ta možnost nějakým způsobem okrajově i v českém právním řádu je, ale bereme to jako věc, která je vyloženě jako nouzová brzda a není to technicky udržitelná věc natrvalo do budoucna. Prostě protože ten objem dat, který potom bychom zpracovávali v souvislosti s jednotlivými požadavky a ukládání velkého objemu dat by vlastně vedlo k tomu, že bychom těch dat paradoxně měli i možná v některých případech více, než kolik jich musíme shromažďovat teď, protože, jak i zmiňoval pan Vobořil, pokud nedostaneme pokyn k tomu, abychom s těmi daty nějak nakládali, tak po 6 měsících ta data se, pan Schneider to zmínil na začátku, tak ta data my vlastně pro účely policie už dále nemáme a tudíž vlastně po uplynutí těch 6 měsíců potom nejsme schopni je předat. Takže abych to shrnul, myslím si, že tady zazněly velmi relevantní pohledy, které si myslím, že je potřeba nadále určitě zohlednit. Můj názor je, že pokud operátoři, nejen mobilní, ale i fixní operátoři, mají informaci, která může přispět k vyšetření závažné trestné činnosti, tak je to věc, která z hlediska ochrany právního státu a bezpečnosti občanů je na místě. Já bych se přiklánil k tomu, abychom se podívali, zda existuje lepší způsob, jak hlídat využití, případně zneužití těch žádostí na straně žadatelů o přístup tady k těm údajům. Tak tolik bych asi takhle řekl za sebe.
A velice rád předávám slovo zpátky do studia panu Slíškovi. Děkuji vám. Studio děkuje. Já bych možná ještě vám položil jednu doplňující otázku. Je hypotetická, nevím, nakolik samozřejmě se na ní dá takhle z voleje odpovědět, ale kdyby hypoteticky ta povinnost shromažďovat provozní a lokalizační údaje a ukládat je, poskytovat je potom policii a dalším tedy složkám, kdyby neexistovala, jak velkou část těch dat byste přesto vlastně ukládali a shromažďovali, protože je třeba používáte v rámci svých služeb, nebo víme, že operátoři některá ta lokalizační data agregovaná potom vlastně i nějakým způsobem dále používají. Tak, tohle je dobrá otázka, bych možná ještě než na ní odpovím. A vím, že naši odborníci na komunikaci vždycky říkají, neříkejte po položné otázce, že to je dobrá otázka. Tak teď se mi to přesně povedlo. Tak tady jsou dvě věci. Zaprvé, já se dostanu k odpovědi na tu otázku, nicméně na začátku ještě bych možná potrhl právě to, že je důležité odlišovat jednak data, která jsou konkrétní, to znamená, kde je možno určit konkrétní osobu, a ta data agregovaná, která jste zmínil. A k těm datům, kde je možné určit konkrétní osobu, tak tam ten zákon jasně říká, že my nesmíme ta data použít jinak, než jak buď to stanoví zákon, anebo než jak nám odsouhlasil subjekt údajů, to znamená ten, komu ta data náleží. Čili tohle je potřeba před tou odpovědí na vaši otázku. Z pohledu zákona my uchováváme data, která jsou potřeba pro vyúčtování a vyřízení reklamace. To je vlastně věc, kterou nám přímo zákon o elektronických komunikacích umožňuje, respektive i vlastně ukládá, protože potom pro vymožení pohledávek my bychom jinak byli z hlediska vyúčtování vlastně bez možnosti prokázat svůj nárok. Čili to jsou data, která my máme po dobu vyřízení reklamační doby, což jsou řekněme 2 měsíce, plus nějaká drobná doba na doručování, vyrozumění a tak dále. To znamená, tam by se zásadně zkrátila doba, po kterou ta data máme. Delší dobu potom se shromaždí data pouze v případě, že dojde k nějakému zahájení reklamačního řízení, třeba u ČTU a tak dále. Je potřeba dokládat vyúčtování, jestli došlo k nějakému provozu nebo nedošlo. To znamená, tam by se zásadně zmenšil rozsah dat, která máme. V médiích, a i to někde zaznívalo v těch diskuzích a judikátech, se hovoří o různých marketingových datech nebo využití dat pro marketingové účely, ale tam je potřeba odlišit zase ta agregovaná, která jste zmiňoval, od těch, ke kterým máme souhlas. A to znamená data, která vlastně bez účelu, to znamená po těch 2 měsících bychom shromažďovali individuálně k tomu, abychom je mohli využít nějakým marketingovým účelům. Takže po vlastně dobu, kdy my ta data máme pro reklamační řízení a takovéhle věci, tak samozřejmě tam ta data k dispozici jsou, ale po téhle době už by byly k dispozici pouze data zákazníků, kteří nám dali výslovný souhlas, že můžeme nadále zpracovávat konkrétní informace, které se k tomu zákazníkovi vztahují. A těch zákazníků prostě není většina. To spíš naopak bych řekl, je někdy náročné toho zákazníka přesvědčit, aby nám souhlas dal. Čili představa, že by se data retention vyřešila přístupem k marketingovým údajům, si myslím, že tohleto řešení já tam nevidím, protože ten jako objem těch dat je i nesrovnatelně menší, který by potom nám zbyl. Děkuju za odpověď. Tak jdeme dál. Vítáme mezi námi Kateřinu Kašpárkovou z Ministerstva vnitra. Pokud se nepletu, tak vidím, že se připojila také. Tak nevím, jestli rovnou chce si vzít slovo a přednést svůj úvodní příspěvek, byť máte tedy tu nevýhodu, že jste neslyšela, co říkali kolegové před vámi. Dobrý den, já se omlouvám, já jsem měla trošku problémy se svým pracovním notebookem, ale už by mělo všechno fungovat tak, jak má, takže můžu klidně, doufám, že navázat teda na své předřečníky, když tak mě potom můžete, nebo já se nějak uvedu v obraz, co už bylo řečeno a co ne. A přejdu tedy rovnou ke svému příspěvku stručnému. Já se ještě zeptám, pan ředitel Schneider z MPO už tedy mluvil? Ano, mluvil pan Schneider, ten vlastně představil vůbec, o čem tady mluvíme, a stručně shrnul i vlastně to poslední řízení u ústavního soudu, vlastně co tam zaznělo. Pak mluvil pan Vobořil, ten to vlastně pokládal zase z druhé stránky a říkal, jaké výhrady on třeba k té současné úpravě má, ve stručnosti tedy.
A teď mluvil pan Klouda z Vodafonu, který vlastně zase... To už jste slyšela. Dobře. Jo. Tak jo, děkuji moc za shrnutí. Já tedy doufám, že navážu a nebudu moc opakovat, co zde už padlo. Já bych tedy k té pozici České republiky a k tomu, jak to vypadá u nás, navázala tedy pravděpodobně na to, co padlo ze strany MPO. A sice, že pro nás je v tuto chvíli směrodatný ten náš stále ještě relativně čerstvý rozsudek ústavního soudu, kdy ústavní soud se vypořádal s námitkami, tedy, které byly vzneseny proti celé té právní úpravě. Ústavní soud znal již ty dva stěžejní rozsudky Soudního dvoru Evropské unie, tedy ten rozsudek Tele 2 Sverige a Digital Rights, čili tato argumentace už tam byla také nějak zahrnuta. Já bych se chtěla trošku věnovat těm novým rozsudkům z toho podzimu, které tedy v době rozhodování ústavního soudu ještě nebyly. Nicméně ústavní soud věděl, že tato řízení běží a také se tam s tím nějak jako stručně vypořádal. Neměl potřebu například čekat do té doby, než budou tyto otázky, tyto předběžné otázky jiných států členských vyřešeny. Takže já bych se nyní věnovala trochu té evropské úrovni, co ministerstvo dělá, vnitra dělá na té evropské úrovni a jak probíhají ty diskuze nyní v rámci struktur EU. S tím, že se potom zase volně vrátím k tomu, jaká je tedy ta pozice v té České republice. Na podzim loňského roku rozhodl Soudní dvůr Evropské unie tři významné případy z hlediska této problematiky. A ještě to není konec, bych podotkla. V dohledné době pravděpodobně rozhodne další případ, který se týká Irska. Pokud by vás to zajímalo, je to jednací číslo C140/20. Je to předběžná i ta otázka Irska na jejich právní úpravu, kdy se tedy Irsko ptá, zda jejich právní úprava je v pořádku. Opět se to točí hodně na té plošnosti uchovávání dat. A další předběžná otázka, která je u Soudního dvora EU, je německý případ. Je to případ 793/19, který je relativně nový a vlastně ty otázky jsou opět obdobné. Soudní dvůr Evropské unie vyzval oba státy, kterých se to tedy týká, Německo, Irsko, aby se vyjádřili, zda tedy má tyto případy opravdu rozhodnout vzhledem k té předchozí judikatuře, zda už to tedy není věc vyjasněná. Oba státy trvají na projednání soudem s tím, že nyní soud obesílal i tedy členské státy, aby se vyjádřili k tomu, kde tedy spatřují ty odlišnosti těchto případů od již rozhodlých případů. Takže v dohledné době budeme mít minimálně další dva rozsudky, které nám, doufám, celou tu situaci trošku více ještě vyjasní. Rozsudku máme v tuto chvíli už relativně hodně, myslím tedy těch evropských. Nicméně jako za nás tu situaci to nějak zvlášť jako nevyjasňuje, přestože tedy soud některé ty své závěry opakuje. Došlo na podzim k určitému posunu, kterému bych se chtěla věnovat. Přesto prostě jako ta situace je taková, že jako není úplně zřejmé, jak to potom pojmout v rámci té legislativy, ty závěry toho soudu. Já jenom připomenu stručně, o jaké případy šlo. Šlo o žalobu na francouzskou legislativu kvůli porušení směrnice o e-commerce, hlavně tedy toho článku 15, který zakazuje tu monitorovací povinnost. Kvůli povinnosti operátorů elektronických komunikacích a technických poskytovatelů služeb automaticky detekovat konkrétní vztahy k teroristickým hrozbám. A potom se tedy ta předběžná otázka dotýkala e-privacy kvůli všeobecné povinnosti operátorů elektronických komunikacích uchovávat a poskytovat provozní a lokalizační údaje. Součástí mělo být i nějaké real-time řešení těch uložených údajů o konkrétních osobách, real-time předávání údajů o lokaci konkrétních zařízení a potom také tedy se projednávala povinnost plnit informační povinnost po uplynutí nebezpečí nebo zda teď stačí nějaká jako obecná možnost přezkumu. To byla tedy ta francouzská otázka.
Další případ C512/18 se také týkal francouzské legislativy. Opět šlo o všeobecnou a nerozlišenou povinnost uchovávat údaje o soulad s e-privacy a e-commerce. No a ta další otázka C520/18, tam to byla žaloba na belgickou legislativu. Opět se debatovalo o všeobecnému, se ta otázka týkala všeobecné povinnosti uchovávat provozní a lokalizační údaje, jejich využití pro nezávažnou kriminalitu a řešil se tam částečně i účely podle článku 23 odstavce 1 GDPR. Dále pak rozsah přístupu OČTŘ a zpravodajských služek. Čili ty otázky si do značné míry jsou si podobné s nějakými jako specifikami. Ta francouzská se hodně týkala potom i využití u zpravodajských služeb. A pro nás z toho rozsudku, nebo z těch rozsudků, je asi tak jako nejvíc podstatné, je, že tedy kromě toho, že soud opakuje svoje závěry o té všeobecné a nerozlišené povinnosti, no, o tom vyloučení té všeobecné a nerozlišené povinnosti uchovávat provozní a lokalizační data, tak zároveň říká, kdy to vyloučeno není. Soud tedy říká, že vyloučeno není uchovávat údaje v případě, kdy tedy pro ty specifické účely, tedy pro účely národní bezpečnosti, potírání závažné trestné činnosti a prevenci závažných hrozeb veřejné bezpečnosti, se cíleně uchovávají provozní a lokalizační údaje omezené objektivními a nediskriminačními faktory na osoby nebo území nebo po obnovitelné období. To je vlastně do značné míry říkal i v těch předchozích rozsudcích, to je ta cílenost toho uchování. Ty nové věci, co jsou, tak soud nám umožňuje pro účely národní bezpečnosti potírání závažné trestné činnosti a prevenci závažných hrozeb veřejné bezpečnosti uchovávat obecně a nerozlišně IP adresy zdroje internetové komunikace po nezbytné období, čili tady již umožňuje i nějaké plošné uchování pro ty vymezené účely po nezbytné období. No a dále pak pro účely národní bezpečnosti potírání závažné trestné činnosti a prevenci závažných hrozeb veřejné bezpečnosti umožňuje uchovávat obecně a nerozlišně údaje o civilní totožnosti uživatelů elektronických komunikací. Pak se tam vypořádával s nějakými dalšími námitkami, co se týkaly právě uchovávání těch specifických národních úprav. Zabývalo se tam i tím, že pro účely potírání závažné trestné činnosti a tím spíše pro ochranu národní bezpečnosti lze ty údaje tedy mrazit za určitých podmínek. A z toho jako toto jsou takové závěry, co potom pro tu naši národní úpravu považujeme za takové jako posuny v rámci té judikatury a čím se potom nadále zabýváme. Tedy tím, jak přistupuje k těm IP adresám, že trošku vyčlenil a potom tedy těmi údaje o té civil identity, o té civilní totožnosti. Ty rozsudky, ty podzimní, stejně tak já jsem nezmínila ještě teďka zase jeden relativně čerstvý rozsudek ve věci Estonska, se stále ještě analyzují. Ty překlady těch rozsudků byly až myslím někdy v listopadu těch podzimních, tedy nyní máme ještě čerstvý rozsudek ve věci Estonska. Ten jsem nějak specificky nezmínila spíše kvůli tomu, že Estonsko mělo tu svoji právní úpravu vycházející z té původní data retention směrnice. Řekla bych, že mě to připomínalo tu naši právní úpravu ještě před těmi dvěma původními nálezy ústavního soudu před tím rokem 2010. Takže tam jako takové ty závěry soudu typu, že tedy tam chybí soudní přezkum a podobně. Jako to tam ten soud tak jako stručně zopakoval, ale myslím si, že tento rozsudek zase jako není oproti třeba ten podzimním tak zásadní jako pro nás, pro tu další práci. I když samozřejmě jako je to zase další díl do té mozaiky rozsudků do EU. Takže tolik tedy, jako, jak my jako cítíme jako ty rozsudky, tady ty body z toho považujeme za takové velmi význačné.
ten estonský rozsudek jsme jako také přivítali. Jako Česká republika se pravidelně k těm předběžným otázkám vyjadřujeme. Naše vyjádření bych mohla shrnout asi tak, že my stále zdůrazňujeme, že tedy ta cílenost toho uchování je taková jako vize toho soudu, kterou ale nikdy nějak blíže nespecifikoval, kromě tedy toho obecného, co jsem zmínila, že tedy to má být nediskriminační, má to být určeno objektivními kritérii a má se to zaměřit na území nebo osoby. Jak tohle prakticky docílit? Jako to jako z hlediska jako legislativce je pro mě velice obtížné, a co jsem tak namátku, nebo co tak jako konzultujeme z techniky, tak i technicky to je jako velice těžko představitelná věc, jak tedy jako zajistit, abychom buď uchovávali data pouze z určitého území, pokud bychom toho tady nějak jako vyspecifikovali, případně jako zda a jak uchovávat údaje pouze o určitých osobách, a jak tedy určit ty nediskriminační faktory a podobně. Takže my stále trváme na tom, že to omezení má být potom na tom přístupu, že ta data, a argumentovali jsme tím i před ústavním soudem, jsou sice někde uložená, nicméně k ním jako ten přístup v podstatě jako není. Tam jako neprobíhá nějaká jako online komunikace mezi operátorem a policií, tam jako neprobíhá nějaké jako aktivní sosání v uvozovkách těch databází a podobně. Ale až v těch vymezených případech na základě těch příkazů k ním je možno přistupovat. Čili my pořád jsme toho názoru, že to omezení má být na tom přístupu, kde můžeme různě jako rozlišovat, pro jaké účely lze přistupovat, jak zajistit to zabezpečení a podobně, než tedy při tom samotném uchovávání. Na evropské úrovni, protože toto není problém jenom České republiky, celá ta problematika data retention, ostatní členské státy pociťují potřebnost údajů a jejich využití jako velmi silně. Část státu tu úpravu momentálně nemá a snaží se ji nějakým způsobem tedy získat zpátky. Část těch států ji má různě či méně přísnou. Nicméně jako obecně, když se bavíme toho, o tom, jak jako docílit jako tady tohodle jako cíleného uchování, tak jako ty debaty jako nás nikam dál neposouvají. Jo. Jako v podstatě to, co jsem tady řekla, tak si tak jako pravidelně opakujeme na evropských fórech. Dánové se nyní pokusili navrhnout nějakou změnu, jak toho docílit. Oni, ta jejich myšlenka byla zaměřit se na osoby, které byly v minulosti nějak trestané. Mě to do značné míry připomínalo naši úpravu, třeba jak vymezujeme, o kom sebe uchovávat DNA. Jo, že to byly osoby trestané za určité trestné činy, osoby, které byly stíhané, osoby, které byly podezřelé, jako takhle to tam bylo různě kategorizované s tím, že tady o těchto osobách by si ty údaje měly uchovávat. Nicméně to by asi spíš řekli zase jako techničtěji, zdatnější odborníci, jak toho docílit třeba u těch dat jako z těch počítačových. Jo, jako my tam cítíme jako riziko určité, že by zase museli vzniknout nějaké seznamy nějakých jako telefonních čísel, seznamy asi IP adres nebo něčeho takového, jako jak určit, které ty osoby tedy jako zahrneme tady pod tu povinnost. My si to tady nějak jako legislativně jako vymezíme. Potom to tedy musíme toho dosáhnout nějaký prakticky. Takže jako my jako v tomto bodu jako úplně necítíme jistotu toho, jak to ten soud jako prakticky myslel a v rámci jako ostatních členských států zatím nikdo s tím řešením nepřišel. Tato dánská nějaká iniciativa byla jednou z takových jako z prvních vlaštovek. Myslím, že ještě před lety Finové zkoušeli zvážit myšlenku, že by tu plošnost omezili u země, že by tam nezahrnuli nějaká svoje severní teritoria, kde je jenom leta sníh, ale nevím, myslím si, že z toho taky úplně sešlo. Potřebnost jako dat pro orgány činné v trestním řízení jako v rámci Evropské unie rezonuje velmi silně. Evropská komise, která zůstává spíše takým pozorovatelem než nějakým aktivním hybatelem problematiky, si k tomu nechala na nátlak členských států vypracovat analýzu,
Ta analýza je veřejně dostupná, pokud byste se s ní chtěli seznámit, je dostupná na webu Evropské komise. Buď vám ji můžu zaslat, případně nevím, jestli tady jdou sdílet nějaké linky. Když se dáte do Google Data Retention European Commission Study, tak myslím, že to vyjede jako okamžitě. Nechala si to komise zpracovat soukromé firmy. A je tam některé ty závěry jsou docela zajímavé. Do té studie bylo vybráno asi 10 členských států. My jsme tedy mezi nimi nebyli. To si určovala ta agentura. Jsou tam státy, které právní úpravu data retention mají, i ty, které ji nemají. Takže jako vyjadřují se tam k některým otázkám, jako je právě to, jak ta data jsou nezbytná, jak se využívají, k délce uchování dat. Pak se tam vyjadřují i k tomu data freezingu, zda to je tady cesta nebo ne. Vyjadřují se tam i jako k současným problémům, mezi nimiž jako se zmiňují nové typy služeb, jako jsou OTT služby a potom data od ISP providerů. Takže ta studie je zajímavá, můžete se s ní volně seznámit a my spíš jako čekáme, jak Evropská komise tuto studii využije případně v budoucnu. No, co se týče té budoucnosti pozice České republiky, jako na evropské úrovni ty rozsudky ještě se stále analyzují, ještě teďka tedy v kontextu toho, jak začnou se objevovat rozsudky ty navazující, protože šlo o předběžné otázky, čili samozřejmě je podstatné i to, jak rozhodnou dotčené soudy v těch jednotlivých členských státech. Pokud vím, tak Francie, její conseil d'état, její státní rada rozhodla, myslím, před necelými 3 týdny, někdy v půlce koncem dubna. Takže tam jako ten takový jako hlavní závěr je, tam šlo hodně o ty zpravodajské služby, že ty data zpravodajské služby do značné míry využívat můžou, pak to můžou předávat i té policii. Přiznám se, že tento rozsudek, ono to ještě ve francouzštině, my s tom máme takové zhrnutí, tak s ním jsme se ještě úplně podrobně neseznámili. Pokud vím, tak rozhodl ještě belgický ústavní soud, jehož se týkala také jedna předběžná otázka a tam tedy právní úprava, pokud mám správné informace, byla zrušena, ale to mám teď jako čerstvou informaci, nemám to úplně ověřeno jako nějakým jako čtením nějakého rozsudku. Čili předpokládám, že další jednání pracovní skupiny, která se tímto zabývá, která se má sejít v červnu, bude řešit právě dopady těchto tedy jako národních rozsudků s tím, jak tedy k tomu přistoupit na té evropské úrovni. Členské státy na poslední radě pro justici a vnitro vyzvali Evropskou komisi k předložení nového návrhu na úpravu data retention v evropském kontextu. A ta potřebnost nějakého jednotného nástroje je zřejmá i kvůli tomu, že řada těch dat se využívá v rámci mezinárodní spolupráce policejní, respektive té evropské spolupráce. Ta trestná činnost je mnohdy přeshraniční. S nástupem nových služeb se běžně používají SIM karty zahraničních operátorů a podobně, čili jako opravdu nějaké jednotnější řešení na evropské úrovni z tohoto pohledu by bylo žádoucí. Ještě bych stručně zmínila, že v Evropském parlamentu v rámci trialogu se nyní provyjednává, vám všem známe, diskutované, dlouho vyjednávané nařízení k e-privacy. Tam se nám podařilo společně s Francií nějakých dílčích úprav dosáhnout. Naším cílem bylo, aby ten článek, který tedy ten současný článek 15, který nám tedy jako způsobuje to, že dle soudu děláme z výjimky pravidlo, tak aby byl formulován trošku jinak, takže tam se nějaké dílčí změny povedly již nyní. Nicméně uvidíme, jak celá e-privacy dopadne po trialozích a jak se to bude vyvíjet dál. V rámci Evropské unie vznikají jako jiné právní nástroje, které se tohoto dotýkají, kromě tady toho e-privacy, tak v rámci té justiční části
se nyní projednává nařízení o evropském příkazu k uchování dat a k jejich vydávání, což je jako zase další EU nástroj, který by se tohle mohl částečně dotknout. A opravdu nějaká ta jako koordinace na té EU úrovni je určitě žádoucí. My se na těch jednáních celkem aktivně účastníme i jako v souladu tedy nebo ve spolupráci s ostatními členskými státy připravujeme ty návrhy a uvidíme, jak se to bude vyvíjet do budoucna, zvlášť kvůli tomu, že nás brzy čeká české předsednictví. Francie ještě tedy před svým rozhodnutím té státní rady byla velice aktivní. Máme nyní zase nějaká koordinační setkání. Očekáváme, že v rámci toho tria předsednického Francie, Švédsko, Česká republika bude data retention jedním jako z témat, kdy bude jako určitě jako velice jako silný tlak na komisi, aby tedy nějaký jako návrh evropský předložila s tím, že tedy toto předsednické trio by se na to mělo velice aktivně podílet. Takže uvidíme jak se k tomu teďka postaví Francie a potom v svém aktuálním rozsudku. Švédové, tak se týkala ta předchozí předběžná otázka, čili ty také jako v tomto tématu nejsou žádní nováčci. A jsou připraveni nebo označují to jako prioritu svého předsednictví. Tudíž do budoucna lze čekat, že Evropská komise se k tomu bude muset postavit čelem a nějak se s tím vypořádat. Takže kdybych to měla tak nějak zhrnout, v současné době Česká republika jako nechystá nějaké jako unáhlené nebo rychlé novelizace zákona o elektronických komunikacích, protože máme za to, že ta naše právní úprava přes jako tady tyto poslední rozsudky je dostatečně přísná. Řešíme řadu věcí, na které ty rozsudky jako naráží nebo narážely. Řada těch argumentů, které jako se tak pravidelně objevují, byla před ústavním soudem projednávána a vzhledem k tomu, že přece jenom jako v rámci ústavního soudu se to řešilo na plénu, tak ta váha toho nálezu je značná, čili my pro tu českou právní úpravu máme za to, že jako v tuto chvíli jako není potřeba dělat nějakou rychlou novelu. Na druhou stranu si uvědomujeme, že jako nemůžeme úplně pominout judikaturu Soudního dvora Evropské unie, čili nyní jako se věnujeme na té evropské úrovni tomu, že společnými silami se snažíme rozklíčovat, co by si ten soud přál v těch věcech, co jsem zde zmínila, jak tedy docílit toho, aby to nebylo tak plošné, jedna věc, ale i třeba jako tím, co ten soud myslel tou civil identity, co soud myslel tou IP adresou zdroje, jako co všechno pod to zahrnout a podobně, takže k tomu jako teďka směřují debaty na té EU úrovni, jako jak se vyrovnat třeba jako s tím, co tedy ten soud nyní jako nějakým za nějakých podmínek jako umožňuje, jak to jako pojmout jako v rámci těch národních legislativ, případně tedy v rámci té případné budoucí evropské legislativy. Čili jako nyní k tomu probíhá nějaká analýza, jako zvažujeme, že do budoucna si oslovíme i jako odborníky, aby se nám jako vyjádřili třeba k té technické proveditelnosti některých těch opatření, ale to už trošku předbíhám, jako v tuto chvíli je pro nás důležitá ta evropská koordinace, kdy i v rámci těch jednotlivých pracovních skupin se snažíme tedy zhodnout na tom, jako jak vyjít vstříc požadavkům soudu a zároveň zachovat tedy to, proč ta data je jako uchovávána jsou. Čili tady to, jako tu nezbytnost v rámci toho law enforcementu pro tu jejich další činnost. Jinak, jako jak jsem zmínila, to civil identity, IP adresu, zdroje a podobně, on ten soud jako používá tyto termíny trošku jinak, než jsou potom používány v těch jednotlivých dokumentech. A proto možná jako ty nejasnosti vznikají, takže máme tady i Budapešťskou úmluvu, kde zase se používají trošku jiné termíny, takže jako je nyní snaha to nějak jako pojmout globálně a trošku to sjednotit.
Takže tolik asi v tuhle chvíli za mě a budu se těšit na další diskuzi. Děkuju. Já můžu potvrdit, že ta studie Evropské komise, o které jste mluvila, tak se dá opravdu najít na Google, tak jak jste říkala. Už jsem si ji tady stáhl. Ještě jsem ji tady nestihl přečíst. Možná mě v té souvislosti napadá jenom jedna doplňující krátká otázka. Česko tedy v té studii zahrnuto není, ale dělalo se nějaké zhodnocení toho, jak tedy zdejší bezpečnostní složky používají data retention a ty údaje z data retention, jestli opravdu ta data slouží k tomu, k čemu mají sloužit, protože pan Vobořil to tady na základě nějakých statistik vlastně před chvílí trochu napadal. Tak dělalo se nějaké takové zhodnocení v Česku, anebo je třeba aspoň v plánu? Tady jako využívání dat policií se vyhodnocuje pravidelně. Statistické údaje se dávají i do zprávy na odposlechy. Je tam tedy kromě těch samotných odposlechů, těch příslušných paragrafů, se tam dává i shrnutí za ten paragraf 88a, což je tedy nad tu povinnost zákonnou, která je uložena. Právě kvůli tomu, že ty statistiky, to je taková jako ošemetná věc, kdy se ty statistiky, asi to tady padlo, dost liší od těch operátorů, od policie a podobně, čili my tam v rámci zprávy k tomu dáváme celkem podrobné vysvětlení. Ale to je jako, to je jako hlavně, co se týče těch statistik, případně nějakých významných případů. Nějaké jako globálnější zhodnocení se dělá vždycky v rámci nějakých jako časových úseků. A právě když se tvořil ten návrh vyjádření před ústavní soud, tak součástí tedy toho vyjádření za vládu bylo i docela podrobné zhodnocení toho, jak policie ty data používá, zda jsou tedy dodržovány ty účely, kvůli kterým ta data jsou využívána, respektive vyžadována od tedy těch příslušných subjektů. A jaké jsou jako prvky zabezpečení těch údajů, to se řešilo minimálně naposledy tady, když se psal to vyjádření před ten ústavní soud, což je tedy ty 2-3 roky zpátky. Co se týče nějakého interního zhodnocení policie, tak ono tím, že celá ta problematika spadá pod ten specializovaný policejní útvar, tak v rámci toho, jak pravidelně tam vyhodnocují zabezpečení a tedy vyžadování asi od poslechu, tak se v rámci toho i pravidelně řeší ta problematika 88a, tedy tam je všechno dodrženo. Co se týče potom nějakých jako praktičtějších jako případů, tam jako značnou roli jako tím, že tam máme tu žádost státního zástupce a tedy potom přivolení toho soudu, tak i ta justiční část si to docela hlídá. Takže toto máme jako pocit, že je dostatečně podchyceno, nicméně nyní probíhá jako další jako hodnocení právě i v souvislosti s těmi podzimními rozsudky, čili ano, jako toto se pravidelně nějakým způsobem přezkoumává. Ono v tom, já si kam nevybavuji, jestli to vyjádření jako vlády k tomu ústavnímu návrhu je veřejně přístupné. Já mám pocit, že to na webu ústavního soudu bylo veřejně přístupné, nebo že jsem to někde zachytila, ale tam to právě bylo odůvodněno docela podrobně a ono to potom do značné míry jako je i potom v tom samotném nálezu, jak tedy ve shrnutí té naší argumentace, tak v argumentaci toho soudu, čili jako nevím, co pan Vobořil konkrétně zmiňoval, já se to omlouvám, že to jsem neslyšela, to jeho vystoupení. Nicméně asi tady jako padlo, že ty statistiky jsou jednak ty statistiky, co vedou ty povinné subjekty, ti operátoři, které se ještě hlásily na ČTU, kdy to potom násobně narůstá vůči těm případům policie. Čili ty statistiky vypadají, nebo jsou do značné míry zkreslené oproti tedy tomu, jaká je potom ta praxe. Děkuji za odpověď. Tak pojďme dál. Měli jsme tady zástupce mobilního operátora. Pojďme se teď podívat na někoho, kdo má zkušenosti pravděpodobně tedy spíše s těmi pevnými sítěmi. A já teď dám slovo Janu Kolouchovi, odborníkovi na problematiku aplikace práva v kyberprostoru z CESnetu.
Krásný dobrý den. Poprosím, jestli vidíte moji prezentaci, kterou nasdílím. Vidíme. Super. Děkuju moc. Prezentaci mám výrazně delší, nicméně z důvodu času, aby jsme měli možnost diskutovat, tak ukážu asi jenom první tři slajdy. Prezentaci pak nabízím pod Creative Commons licencí ke stažení. Domluvím se s organizátory, jak se k ním můžete dostat. Já tu pandořinu skřínku otevřu trošičku ještě víc, než byla otevřena mými předřečníky a zejména panem Cloudou z Vodafonu. Já zkusím otevřít provozní lokalizační data ve vztahu k IP trafiku. Když bych vznesl otázku, na koho se vztahuje, nebo ono už to tady zaznělo, na koho se vztahuje povinnost plošně uchovávat provozní lokalizační údaje, tak k dnešnímu dní je to na 4521 subjektů, které jsou pod ZEKem v různých mírách, v různých oblastech podle toho, jak na ně dopadá prováděcí vyhláška. To znamená, máme tady určitou skupinu správců osobních údajů z hlediska GDPR, jsou to zároveň poskytovatele, respektive podnikatele v elektronických komunikacích, ale je to jenom jedna část a jedna kategorie subjektů, který mají provozní a lokalizační údaje. Když vám totiž ukážu následující snímek a zeptal bych se vás, jestli Facebook a WhatsApp nebo Google má provozní a lokalizační údaje, tak jak jsou definovány zákonem a prováděcí vyhláškou, tak ta odpověď by byla asi jednoznačná. 100% mají. Ani jeden z těchto providerů není pod naším ZEKem. To znamená, vytváří se tady další skupina subjektů, kteří sbírají vaše data. Ty vaše data v IP trafiku pak můžou vypadat následujícím způsobem, jsou předávány a v centru toho dění sídlí Google. Když to trošičku rozvedu dál a ukážu vám, jak se třeba připojíte svým mobilním zařízením nebo svým počítačem do sítě internetové, tak získáte opět provozní lokalizační údaje. A u všech těch slajdů, které vám teďka hodlám ukázat, vám rovnou přestírám, ani jedny z těchto dat nespadají pod zákon o elektronických komunikacích. Ani jeden na jedny z těchto dat se nevztahuje data retention. Připojení počítače do sítě, odeslání e-mailu, respektive hlavička e-mailu, stejně tak hlavička e-mailu z jiného serveru, případně data z vaší banky. Všechny tyhle data mají podobný nebo velmi totožný charakter jako provozní a lokalizační údaje. To znamená, vrátím se k tomu, co jsem řekl na začátku. Máme tady několik typů různých providerů, kteří drží stejná data. Máme tady různé typy dat, protože na jedny z těch dat se vztahuje zákon o elektronických komunikacích a na jedné nevztahuje. Legálně. Čistě formálně jsou to pořád ty stejné data, pořád je to IP 4 nebo IP 6 trafik, ale máme ním různý přístup. A máme tady celou řadu přístupů, ať už podle směrnice 2019/719 o ochraně práv autorských. Máme GDPR nařízení, které říká, že můžete sbírat data, abyste zamezili podvodům, protože je to váš oprávněný zájem správce. Máme tady přístupy typu data freezing a data retention. A nicméně osobně se domnívám, že ani jeden z těchto institutů neřeší ten problém, který tady máme. Pan Vobořil zmínil, že máme statistiky, které vyplývají, takže vlastně data retention nejsou v současné době potřeba. Já se na to zkusím podívat z pohledu IT. V momentě, kdy nebudu uchovávat provozní lokalizační informace z hlaviček e-mailu, nebudu uchovávat informace o tom, kdy, jak se mi připojil do sítě, kam směřoval, respektive bude to zakázáno, tak v ten okamžik můžu rezignovat na to, co v tom IT světě budu dělat, protože vlastně nebudu vědět, odkud ten trafik jde. Pokud se rozhodneme rezignovat na tento způsob, v pořádku, je to asi volba státu, který řekne, vlastně tahle činnost pro mě není podstatná, není významná. Bylo zmíněno Německo, že v Německu to funguje, Německo má výrazně odlišnou legislativu od České republiky. V předchozím panelu tady bylo zmíněno, že naše legislativa z pohledu trestního řádu je z roku 61, kdy Eichmann čekal na rozsudek v Izraeli. Ono to tak skutečně, když se podíváte na možnost zajišťovat digitální data podle trestního řádu, máme obrovský nedostatek. Stejně tak tady bylo zmíněno i to, že policie využívá, nebo bezpečnostní služby, abych nezaměřoval jenom na policii, využívá ty data jinak než v trestním řízení. A stejně tak panem Cloudou tady bylo zmíněno, ano, případy, ztratí se dítě, ztratí se babička. Já bych možná v rámci té diskuze, kterou já osobně jako
bych uvítal. Bych se chtěl zeptat, jak v principu data freezing nebo data freezing plus byste chtěli dohledat, kde se naposledy vyskytoval mobilní telefon té zmizelé babičky nebo toho dítěte, když byste neměli data do minulosti. První moment. Druhý moment, který taky tady zazněl, skutečně se neděje uchávání provozních a lokalizačních dat? Děje. Opět to tady od pana Cloudy zaznělo. Děje se to minimálně pro účely vyúčtování. Když se podívá na paragraf 64 zákona o elektronických komunikacích, tak držíte ten měsíc, respektive těch 35 dní, a pak další dva měsíce pro účely vyúčtování. V některých případech to může být 90 dní plus další dva měsíce. Znamená, pohybujeme se v rozmezí 3 měsíců až 5 měsíců, kdy ten oprávněný operátor, respektive ten poskytovatel služeb elektronických komunikacích, ty data drží pro účely vyúčtování podle 64. To je na základě jiných zákonných titulů. To, v čem vzniká skutečně chaos, je pojmenování těch titulů, pojmenování těch dat, která držíme. Jednou se bavíme o metadatech, jednou se bavíme o provozních lokalizačních, jednou se bavíme pouze o access data. Myslím si, že sjednocení, jak na úrovni legislativní, nebo respektive zejména na úrovni legislativní, v rámci Evropské unie, ale i v rámci jednotlivých členských států, by bylo klíčové. Říkal jsem, že to nechci protahovat, budu rád za diskuzi. Děkuju. Taky děkuju. A ještě tady máme posledního našeho účastníka této panelové diskuze, který nepřednesl svůj úvodní příspěvek, a to je advokát Václav Havlk. Máte slovo. Dobrý den, já vás zdravím všechny. A děkuju za pozvání pořadatelům. Já si šáhnu po jiném papíru, protože já jsem se musel přesunout, aby se mi nevybil notebook. Vteřinku, já mám poznámku. Já vás nebudu unavovat nějakým hlubokým rozborem jednotlivých rozhodnutí, tak jak tady předřečníci povídali, nebo jednotlivé praxe, protože je to jako když bychom se setkali my trestní obhájci, kteří se pohybují třeba v problematice zásahu státu a rovnoprávnosti zbraní týkajících se náhrady škody a zisku. To znamená, pro mě to, co jste všechno říkali, jsou pochopitelné, ale naprosto partikulární věci, které jsou nepodstatné, protože z toho, bohužel dopoledne jsem nemohl být, jsem neviděl nikde, jaký filozofický náhled na to mají ti, kteří o tom hovoří, ať už vezmu zástupce ministerstva vnitra, ti, kteří se na to dívají z jiných stránek, jak se na to dívají zástupci operátorů. My totiž máme častokrát tendenci, a jako trestní obhájce, advokát, prakticky to vidím často, zapomínat na to, že všechno má svoje kořeny. Řekněme, že jediné, o co jde, jde o to, že stát se snaží vždycky, protože je to stát, přirozeně shromažďovat informace o svých občanech. Elektronická komunikace znamená přenos informací, které si občané sdělují nebo po nich pátrají. In eventum druhá část, svůj vlastní pobyt, kde se nachází, nebo kdy se nachází a co tam dělají. Problematice přenosu dat se stačí podívat do historie pošty a poštovnictví. V historii pošty a poštovnictví byl v českých zemích, abych bral to nám nejlépe dohledatelné, monopol rodu taxisů, který spočíval v tom, že oni všechno poštu vozili, a ten monopol realizovali pro stát, respektive stát jim ho dával za to, že mu tu poštu četli a říkali těm státním úřadům, co v té poště bylo. Tak to je celá pointa toho, jak se sledují, uchovávají provozní a lokalizační údaje. Za to, že to smíte dělat, tedy že máte onu licenci, že vás necháme v tom oboru podnikat, nás prostě nějakým způsobem musíte pustit, říká stát, k těm datům. A až se to přestalo líbit těm ostatním šlechtickým rodům, tak došlo od toho absolutního sledování těch poštovních informací k rozprostření toho monopolu, změně toho monopolu, a už když to byl stát a nebylo to pod tím jedním rodem, tak byla větší naděje, že si vaši zprávu nikdo nepřečte. Což je jedna výchozí pozice. Druhá výchozí pozice je, já jsem se musel smát,
Když jsem slyšel všechny vaše rozpravy o tom, jakým způsobem je chráněno nebo není chráněno a co nějaký moudrý soud řekl nebo neřekl s tím, že Unie obhájců, kde jsem v prezidiu, tak ta se zajímala a byla i amicus curiae v věcech juridicum remedium, které podávali proti těm sbírání lokalizačních údajů, respektive proti té úpravě. A musel jsem se smát v tom smyslu, že jsem si říkal, zajímal jste se někdy o to, jak to v praxi funguje, ta úprava v tom slova smyslu, jaká data jsou pak vymazávána, jaká jsou ničena. Tak já vám dám zase příklad, protože máme něco, co už máme prozkoumané a vyzkoušené v té trestní rovině, které ten stát má nejvíc naději, jak říkala paní z ministerstva vnitra, všechno se odůvodňuje tím, že se musí hledat babička nebo závažná trestná činnost. A jak správně poukazoval kolega Vobořil, všechno je to lež jako věž, protože nic takového se nikdy nestane, nezmění. Tak u všech těch dat jsou odposlechy nejlepší. Tak, když se zeptáte příslušných úřadů, jakým způsobem nakládají podle zákona s těmi odposlechy, které mají zničit, tak zjistíte, že to nikdo neví. Ne, že s nimi nějak nakládají nebo vám lžou. Oni to ani nevědí, protože to nikdo nesleduje a nikoho to nezajímá. A to samé je to vůbec s technickými možnostmi. Nikdo z vás, předpokládám, není odborníkem v trestním právu natolik, abych věděl, jakým způsobem fungovala úprava reálného pořizování odposlechu do té doby, než se rozvinula výpočetní technika, to znamená před nějakými 10 lety. Tak jenom fungovalo to tak, že když byl příkaz pro odposlechu telefonního hovoru, tak tam někdo musel sedět, poslouchat to, zmáčknout čudlík a nahrávat. Dneska se to děje tak, že do příslušné instituce přijde příkaz od soudu, na to číslo se pověsí absolutní 24-hodinové nahrávání a všechno, co tam je, se nahraje úplně všechno a díky tomu my obhájci máme radost, protože přehrání poslechu u soudu je spousta úkonů, nebo tam sedíte hodiny a hodiny a hodiny, abyste si poslouchali, co všechno se jak si nějakým způsobem povídají ty zájmové osoby, včetně toho, kam jdou na fotbal, případně kde byli plavat s dětmi. To znamená, to, co tím chci říct, druhá stránka věci, všichni si uvědomujeme, že v rámci sběru těch dat jde o obrovské množství údajů, ale reálně to nikdo z vás neviděl a neskoumal a neseznamoval se s tím. Takže všechno, o čem pohovoříme, je v podstatě taková virtuální realita, v níž se naivně domníváme, že když přijdeme nějaké pěkné pravidlo, tak dojde k aplikaci toho pravidla a dojde nějakým způsobem ke změně. Chybou je připuštění toho, že připustíme, že by stát vůbec nějaká data mohl sbírat a někomu to přikazovat. Stát nic takového dělat nesmí, nikdy, a může tak dělat jenom v konkrétním případě z podezření ze spáchání konkrétního trestného činu. Jinak to dělat nesmí. A pokud to dělat smí, tak jedině tam, kde dochází k zjišťování těchto údajů z účelu hlediska ochrany státu, tam, kde je činnost a principio nelegální, což jsou v podstatě tajné služby, jak rozvědka, tak kontrarozvědka. Protože to jsou jenom informace, které stát musí mít, a když už tomu státu věříme, že jsme občané toho státu, tak mu to nechme být. A jinak stačí jeden paragraf. Veškerý sběr všech údajů o všech občanech je zakázán. Tečka. Uchování se zakazuje pod trestem smrti. Tečka. Máte celý problém vyřešen. My totiž děláme tu chybu, že se pouštíme do těch diskuzí. A ti, kdo přijímají ty právní předpisy, kteří se slavně označují jako zákonodárci, nejsou zákonodárci. To jsou lidé, kteří tomu vůbec nerozumí. A je dobře, že tomu nerozumí. Chraň Bůh, kdyby nás o všech předpisech rozhodovali třeba hygienici, tak nikdy nevyjdeme z domu, protože se můžeme nakazit čímkoliv a COVID-19 je to nejmenší. Ale tak to je. To znamená, že je naší chybou všech, kteří se o to zajímáme, že jsme přistoupili na to, že hraje, co všechno je potřebné. Ne, potřebné není nic a nic nelze odůvodnit. A to si myslím, že mělo být na začátku té diskuze. A já jsem tady jenom poslouchal, to je, když tady budu, vyberu si kohokoliv,
XY, ale tady hezký kolega z Vodafonu, abych ty firmy trošku pozlobil. Vodafone jsme nikdy nezastupovali, tak můžu směle zlobit. Máte říct ne? A ne říkat, proč to je ta část potřebná nebo nepotřebná. Protože tím připouštíte, že je vůbec něco potřebné. Není nic potřebné. To je prostě vaše soukromá věc. A opravdu nikomu není nic do toho, co já si čtu za noviny, co já dělám jakýmkoliv způsobem. Teď si čtu znova knížku 1984, doporučuji ke čtení, jestli jste ji nečetli, otevřete si ji znova. Ta část, kdy se Winston Smith schovává před tou obrazovkou do toho výklenku, který je nešťastně postavený ten byt, soudruzi to špatně udělali. A kde svobodní jsou ti, kteří jsou proletáři a kteří se mohou uchlastat a upracovat v podstatě. Je to velmi inspirativní. Takže my objevujeme kolo a přistoupili jsme na hru, že nějaká taková práva stát může mít a že s tím musíme něco udělat. A to je jenom můj skromný názor. Všem ten názor bych rád podpořil tím, že jsem předsedou Českého hasičského výboru, což je organizace, která je nástupcem výboru na opravu nespravedlivě stíhaných a Charty 77, která je jinak velmi a původně velmi levicově zaměřená. A právě protože všichni máme zkušenosti, a já ač tam nejmladší, tak víme, že je potřeba připustit nic a ne diskutovat o tom, že je něco možné. A to je všechno, protože toto je jenom diskuze a já se odborně v těch paragrafech nevyznám. A jestli tady jsou ty lokalizační údaje pro tu babičku nutný nebo nejsou nutný. Moje dobrá žena říká o epidemii COVID takovouto úvahu, že v loňském roce umřelo 2,5 milionu lidí na COVID. To je strašné, proto máme ty očkování, celý svět se spojil, všechno řešíme, nikam nesmíme. Tak je skvělé, každý rok umře 2,5 milionu lidí na hlad. Co budeme dělat s tím hladem? A my se chováme stejně naivně. To je tak všechno. Děkuju. Děkujeme. Tak z pohledu toho posledního příspěvku máme asi vyřešeno. Prostě stačí říct ne, slyšel to Jan Klouda, tak uvidíme, jak tedy Vodafone zareaguje. Jan Kolouch sice vrtí hlavou, ale možná by taky souhlasil, nebo možná vlastně naopak ten by nesouhlasil, jak jsem tak sledoval ten jeho příspěvek. Pojďme se podívat, máme tady jeden dotaz od diváka na aplikaci sli.do. Není to tak, že hledání způsobu uchovávání dat a detailů přístupu vede k tomu, že se dostatečně nezhodnocují možné alternativy bez preventivního uchovávání? Chce se někdo vyjádřit k téhleté otázce? Připomínám, můžete se hlásit přes reakce dole, pacička. Ano, Jan Kolouch chce, tak pojďte do toho. Kolega Vobořil byl přede mnou, omlouvám se za to předběhnutí. Samozřejmě jsem pro jakoukoliv alternativu. Otázkou je, jaká ta alternativa je reálně myslitelná. A pominuli to, že nebudeme sbírat nic a nebude to nikdy využitelné k ničemu, protože je to ten správný přístup, tak když budu potřebovat vědět data třeba o kybernetickém, nebo zjistit data o kybernetickém útoku, který proběhl před hodinou a proběhl jednorázově, těžko ty data někde zjistím, když nebudou uchovávána by default. A teďka je otázka by default na základě čeho? Na základě smlouvy s koncovým uživatelem se subjektem údajů. Ne, vždy je možné. Na základě právní povinnosti, na základě toho, že bude existovat vyúčtování, jsou prostě případy, kdy do minulosti, byť krátké, se potřebujete dostat. Hledal jsem celou řadu způsobů, jak najít možnost zajistit tyto data v minulosti. Zatím mě žádný lepší nenapadl. Pokud existuje, budu za něj rád. Dobře, děkuju. Tak Jana Vobořila jsem také přehlédl, viděl jsem vás prvního, tak teď dám slovo tady Janu Vobořilovi. Děkuji. Já určitě, co myslím, je potřeba zdůraznit, pokud se budeme držet té roviny vlastně činnosti orgánů v činných trestních řízení, co oni mají k dispozici za důkazy? Jsou to důkazy, které si mohou nějakými postupy zajistit od jiných osob. Můžou si vyžádat nějaké listiny, které vznikly nějakým způsobem. Ale vlastně kromě toho data retention není skoro žádný jiný nástroj, kde by a priori se shromažďovaly data plošně o všech lidech proto, abychom je mohli v případě potřeby předat orgánům činným v trestním řízení. Takže tohle je skutečně jakési jako zásadní vybočení. A já si nemyslím, že to vybočení je odůvodnitelné tím, že teda se nám
přesouvá ta kriminalita do toho IT prostoru, jak už jsem tady zmiňoval v souvislosti s tou prezentací a s prezentací těch dat. Tam jde opravdu o důkazy prokazování nějakého pohybu lidí při páchání běžné kriminality. Takže z mého pohledu skutečně to, proč ta data jsou shromažďována, je jediným důvodem je to, že to prostě jde, že to umožňují nějaké technické nástroje, že všichni používáme mobily, ale není důvodem nějaká proměna bezpečnostní situace a podobně. Samozřejmě jako babičky, která se ztratí a potřebujeme ji vypátrat, je mi líto, ale prostě tak funguje svět. Jako máme nějaké různé nástroje, můžeme se zeptat svědků, kteří viděli, kam babička šla, jakým směrem, ale jako s tímhle přístupem bychom skutečně mohli babičce za chvíli implementovat čip pod kůži a samozřejmě pak by byla dohledatelná úplně nejlépe. Takže je to samozřejmě věc nějaké míry a tohle pro mě není úplně argument, proč bychom všichni měli mít tedy měly být tímto způsobem, měly být naše data ukládána pro ty potřeby policie. To s tím čipem, to možná bych nezmiňoval ani z legrace. Možná už za chvilku tady ty čipy mít budeme. Někteří lidé je testují teď dobrovolně, už pod kůží. Někteří, ano, máme mobilní telefony, což je takový náš moderní čip samozřejmě. Ale tak to jenom tak na okraj. Přihlásila se Kateřina Kašpárková také k otázce hledání alternativ k data retention. Máte vypnutý mikrofon. Výborně. Já jsem si zapla obraz a vypla zvuk. Dobrá, teď už na té obojí. Já asi zareaguju i tak nějak jako globálně na to, co tady nyní padlo. K tomu filozofickému pohledu náš filozofický pohled asi bude do značné míry jiný, než který má pan Vlk, případně pan Vobořil. Náš filozofický náhled na data retention je takový, že z pozice tedy orgánů činných v trestním řízení jde o nějaký jako soubor dat, který tady nějakou dobu existuje a když ho neuchováme, tak zmizí. My v tom nevidíme zase jako takovou odlišnost oproti jiným typům stop, které se nachází na místě spáchání trestného činu. Nicméně nějak nám jako se proměňuje ta doba. A když jsem se kdysi dávno dívala na takový nějaký ten seriál o kriminalistice, jak tam zajišťují potom ty stopy a další jako údaje z místa činu a jak tam potom vzniká ta trasologie a podobně, tak prostě v té době to tak nějak jako stačilo. Přišli jsme na to místo trestného činu a tam jsme tak jako měli nějaký ty rozházený papíry a byly tam nějaký ty šlápoty a otisky prstů. A pak třeba jako jak doba pokročila i DNA, naše další oblíbené téma a podobně. Nicméně jako to, jako kriminalita se teďka už páchá trošku jinak a na rozdíl od té stopy nebo toho nepořádku, co já jako pachatel trestné činnosti na tom místě jako zanechám, více či méně si tam jako maskuju a podobně snažím se tomu zabránit, tak prostě tam nějaká jako ta stopa jako zůstane. Tak v tom kybersvětě, respektive při páchání trestné činnosti, jako v současné době to mnohdy vypadá tak, že pokud my ty data nezajistíme, tak prostě ta data zmizí a nebudou. Není to tak, že by ta data vznikala kvůli tomu, že to stát chce. Ta data tady primárně vznikají a existují proto, aby proběhla ta komunikace. Proto ta data existují, ty oběti trestné činnosti s těmi svými vrahy nějakým způsobem komunikují většinou dopředu, ještě než ty skončí tak, jak skončí, případně ty trestné činy se nějak dopředu plánují, ta komunikace tam prostě probíhá a v rámci toho prostě se na to nabalují nějaká metadata, která se potom, jak tady jako už padlo, buď uchovávají pro nějakou potřebu toho, kdo je generuje, nebo neuchovávají a mažou. Pokud potom vyjde ten trestný čin najevo, začne se nějak vyšetřovat, tak zatímco prostě dřív jsme tam měli nějaký ty jako výhružný dopisy, stopy, vlasy a podobně, tak to už teďka prostě tak není. A nemusí to být jenom nějaká ta sofistikovaná trestná činnost páchaná jako přímo jako prostřednictvím a počítače, může to být i taková ta běžná trestná činnost, kde jako ten posun té komunikace v lidském životě je. A samozřejmě jako určitě, že to ignorovat nemůžou, musí nějakým způsobem na to reagovat taky. Takže jako náš hlavní filozofický pohled je ten, že prostě podobně jako se mění to prostředí jako celkové, tak se musí tomu přizpůsobit i ti, kdo tedy
nějakým způsobem se snažíte trestné činnosti buď zamezit, nebo ji potom odhalovat. Data vznikají primárně pro nějaké jako účely toho, aby ta komunikace proběhla. Když jako tady nebude ta uchovávací povinnost, tak po delší či kratší době zmizí. Tím se dostávám k tomu, jak by to vypadalo, kdyby tady ta uchovací povinnost nebyla. Tak jednak částečně to zažíváme, to tady už padlo od pana Koloucha. Ona, ta plošná povinnost, není zas tak plošná v podmínkách České republiky, protože v podmínkách České republiky tu uchovací povinnost mají ti podnikatelé dle ZEKu a v rámci jako těch podnikatelů dle ZEKu potom podle té vymezující vyhlášky, čili ty ASPčka, ty služby podle 480, často zmiňovaný momentální deficit těch OTT služeb, které taky nespadají do té uchovací povinnosti a podobně, jak tam nejsou. Musí se s tím potom, musí se to řešit potom jako zase v jiném režimu, než tedy to v uvozovkách klasické data retention. Nicméně my jsme si to hlavně zkusili v tom mezidobí po těch prvních nálezech ústavního soudu, kdy tady ta uchovací povinnost nebyla. To bylo zhruba 2-3 roky, než byla přijata nová legislativa, než tedy zase naběhla ta vyhláška, zase naběhla ta uchovací povinnost. A my jako samozřejmě jsme potom celou tu situaci analyzovali, bylo to také zmiňováno před tím ústavním soudem, ta data prostě chyběla. Jako jasně, pokud ta data tady nejsou, tak jako policie buď si poradí, nebo si neporadí. Byly případy, které kdyby ta data byla k dispozici, tak třeba jako ta trestná činnost byla odhalena dříve, pachatel byl zajištěn dříve, případně bylo jako ještě vůbec. U ústavního soudu se zmiňovaly i případy vražd, které prostě vyšetřeny nebyly, protože když potom byla data vyžádána, data nebyla, bylo pouze mrtvé tělo, které se nepodařilo ani identifikovat, tak se prostě celý ten případ tak nějak jako nesunul dál. Ale jsou případy, kdy se ta policie potom jako poradí jinak a poradí si zase jinými nástroji, kterým trestní řád umožňuje, které jsou taky více či méně invazivní. Jako často zmiňované jako tradiční metody policie jako vypadají třeba tak, že si potom jako místo natypovaných osob k podání vysvětlení pozve jako celý barák, nebo tam máme svědectví osob a podobně, jako pracuje se s těmi informacemi dál, je to prostě jedna z kusů informací, která pomáhá v tom trestním řízení. A jako když nejsou, tak jako s něčím si poradit lze a s něčím ne. S něčím si poradíme s nás, s něčím hůř, ale jako ta proměna té trestné činnosti jako tady je a to nelze jako úplně popřít. Ostatně o tom svědčí i ta dnešní online doba a to, že my se také setkáváme momentálně online. No, prostě to jako prostředí se mění. A ještě jsem chtěla zmínit, co tady zmínil pan Vobořil, ta uchovací povinnost. Jednak tu uchovací povinnost mají ti operátoři, to spíš reaguje na tom, co padlo předtím. Jako jeden z návrhů například, jako co se v této oblasti objevuje, je, aby ta data nebyla u operátorů, byla třeba u samostatné instituce a podobně. Tomu jsme se jako vždy spíš bránili. Ta data uchovávají operátoři a ten stát, respektive ty oprávněné orgány k ním mají přístup pouze jako v těch vymezených případech. Jako to není tak, že by byla nějaká online databáze, kde by my jsme se mohli tak jako libovolně jako hrabat a hledat. Takže to je jako první věc. A druhá věc, není úplně pravda to, že by to byla jediná taková povinnost. Například u money launderingu a bankovnictví tam jako různých jako povinností, co se má uchovávat a jak. Jako existuje také celá řada. Takže jako náš jako náhled je na to trošku jiný, než protože z pozice těch orgánů vymáhajících právo jako víme, že bez těch data situace je podstatně jako horší a musí se mnohdy využít spíše invazivnější nástroje pro to, aby ten pachatel byl dopaden, než pokud ta data k dispozici jsou. To by asi Děkuji. Děkuji za reakce. Přihlásil se Jan Klouda a poté Václav Vlk, tak mobilní operátor nám jde říct ne, předpokládám. Děkuju. No, byl byste překvapený, v kolika případech jsme to udělali a dokonce se nám i stalo v minulosti, věřím, že i kolegové, kteří to zažili, jsou možná někde na telefonu, že nám i bylo jaksi vyhrožováno ze strany orgánů činných trestním řízení, ať koukáme něco vydat, protože když to nevydáme, tak budeme mít problémy sami. To znamená, tohle to je věc, se kterou jsme se setkali, čili bych nám rád reagoval
na tu poznámku pana Vlka, že, která vyzněla v tom smyslu, že operátoři tady s velkou radostí rozdávají data o svých zákaznících a nic s tom nedělají. Není tomu tak, ale pan Vlk sám řekl, že je advokát, a tudíž předpokládám, že rozumí tomu, že pokud je nějaká platná legislativa nebo účinná legislativa, tak je potřeba prostě ji následovat. To znamená, teď není možno říct ne, pokud ten požadavek, který dostaneme, odpovídá stavu, který je v souladu se zákonem. A znovu připomínám ten případ, který je starý skoro 20 let, kdy spor mezi mobilním operátorem Eurotel, a který se týkal právě vydávání dat účastníky, skončil ústavního soudu. Takže já si nemyslím, že ta situace je taková, že by tady dneska operátoři, ať už kdekoliv, s radostí vydávali údaje. A podle mého názoru je to trochu pláč v nesprávném hrobě, protože když se podíváte, nebo ta diskuze o tom, že máme chránit soukromí, což je naprosto v pořádku, je to základní lidské právo chráněné ústavou a je potřeba chránit soukromí lidí. Takže tady bych jenom rád, aby došlo k nějaké misinterpretaci a stát by neměl zasahovat do soukromí lidí nad rámec svého zákonného zmocnění, které musí být vždy v souladu s listinou. To znamená, to je jako nespochybnitelné. Tak ale sami uživatelé, které tady teď někteří řečníci mají jaksi v úmyslu chránit, jsou aktivní na sociálních sítích, na kterých osoby dobrovolně publikují, šíří nezměrně několika tisícinásobně víc informací, než kolik kdy bude jaký mobilní operátor, pevný operátor nebo kdokoliv, kdo shromažďuje data o svých zákaznících mít. A to můžeme se bavit o tom, jestli to jsou data, která jsou sdílená dobrovolně, no do jisté míry nejsou, protože i provozovatelé platform sociálních sítí, jako jsou Facebook, WhatsApp, Twitter, můžeme jmenovat další, nakonec i prohlížeče, tak shromažďují informace, o kterých ti uživatelé vůbec neví. Viděli jsme tady od pana Kolouka, co nám ukázal jenom drobnou ukázku informací, které při jakékoliv elektronické komunikaci se dostanou do světa. To znamená, jak si je tady jeden chráněný zájem, který je chránit soukromí lidí, kteří otázka, do jaké míry tu ochranu soukromí sami jsou schopni realizovat, versus zájem o ochranu bezpečnosti, zajištění ochrany bezpečnosti a zvýšení možnosti vyšetřovat trestnou činnost, která může nakonec zasáhnout kohokoliv. A já si myslím, že ta odpověď z mého pohledu je něco, čemu se v kontextu GDPR říká balanční test. To znamená prostě položit si otázku, do jaké míry tyhle ty chráněné zájmy jsou vyvážené a do jaké míry zásah do jednoho zákonem chráněného zájmu, což je soukromí, může vyvažovat to, že se zvýší ochrana jiného chráněného zájmu, jako je bezpečí obyvatel, nejenom občanů, ale vůbec obyvatel tohoto státu. Takže já si myslím, že ta diskuze skutečně jaksi je potřeba a měla by být podle mě obohacena i o tyhle ty další aspekty. Není to jenom 1-0, ale je potřeba si, jak si říct, co skutečně je tím zájmem, který se tady má chránit. Takže to jenom tak možná na závěr té diskuze, která je pořád lepší a lepší. A bude teď určitě ještě lepší, protože teď dostane slovo Václav Vlk, který se přihlásil. Dobrý den ještě jednou všem. Nejdřív se musím omluvit operátorům. Já jsem si vás vybral, protože jsem s váma nikdy nic neměl. Ono je těžké být obhájcem, který obhajuje spoustu lidí a zastupuje, a pak mohou být mě, jako že mám protistranu, že ji haním, nebo že to je někoho, koho jsem zastupoval, že ho mám rád, ale to je, prosím, jak si svět se mění. Celkem veřejně je známo, že jsem měl klientku nějakou, která byla zavřená v Čechách, to je to byla největší loupeznice, a hle, ona je to komisařka pro spravedlnost lidská práva Evropské unie, tak to se stává prostě, tak co je to špatně nebo dobře, ale to je odskok. Já se strašně omlouvám kolegyni z ministerstva vnitra, tak trapná demagogie týkající se vražd, objasněnosti a nalézání, to se opakuje stále do kolečka. Zvlášť v České republice, aspoň prosím, aby se vám nesmáli obhájci, neuvádějte jako nutnou potřebu ty vraždy. Protože nejlepší objasněnost je v Čechách a v Bavorsku na světě vražd. My chytneme v podstatě ze 100 pachatelů 99 pachatelů a nepotřebuje na to žádnou data retention. Protože prostě u nás je nejvíc vražd
takzvané domácí zabíjačky. To znamená, že se ty osoby znají nějakým způsobem. Kdybyste šla někoho opravdu zastřelit a zavraždit, aby vás nechytli, tak si vyberte náhodně někoho. Když taky přijde mafie, někoho zastřelí na objednávku a není mezi tím vrahem a tím skutečným vrahem a mezi tím, kdo je zavražděn, nějaký vztah, tak se nedá chytit a nepodařilo se vám to nikdy v data retention doleva, doprava, nahoru, dolů. Je to směšné, omlouvám se, že to tak říkám. Argument objasněnosti a zlepšení ochrany prolíná se celým jako světem. Na to vždycky říkali nás a učili nás na právnické fakultě, že nejvíce kradlo v tom davu, který stál okolo té šibenice, kde věseli nebo sekali ruku tomu kapsáři. To je prostě tak staré a tak vyzkoušené, opravdu stačí si přečíst ty historické knihy, lidi se chovají sami. Já bych chtěl říct jednu věc, ať se policie snaží normálním způsobem. A ano, lidé jsou tak pitomí, že po sobě zanechávají spoustu stop na veřejných sítích a dělají to schválně. Já zase šáhnu po literatuře, to je nejhezčí příklad. Myslím, že se ta povídka od Alana Edgara Poe jmenuje Utajený dopis. Jo, jak nakládat, jak jednat, a jak usvědčit někoho, jak něco najít, na jaké místo to dát, tak si to přečtěte a zjistíte, jak to je. Mě jenom strašně mrzí, že ten stát vždycky pod stejným bojem za větší a lepší světlé zítřky někomu něco ukládá. Jenom aby mohl fungovat mobilní telefon, tak musí být ty údaje nějakou dobu uchovávány. Ale proč pro Boha to má být šmahem a generálně? Když to potřebují orgány činné v trestním řízení pro konkrétní věc, tak ať jednají rychle a jednají jako v ostatních případech, jako se vyhlašuje pátrání po osobách, jako se dělá cokoliv jiného. Žijeme v normálním světě a takto se chovejme. Odůvodňování způsobem veřejného zájmu tady máme mnoho, mnoho let a je to vždycky to samé. Když se mě někdo ptá, jak dlouho bude trvat Španělsko, jak dlouho bude trvat epidemie covidu, tak odpovídám 3 roky, protože si stačí na Wikipedii najít, jak dlouho trvala španělská chřipka. Tak zhruba tak je to stejně s těmi data retention. Jenom se to jmenuje data retention, ale je ten problém je pořád ten samý, stále se opakující a neustále zpívající a jsoucí. To znamená, je to jako... Máme ten anti-money laundering. Já to prosím znám z praxe, protože jsem v tom orgánu byl, který to opravdu přezkoumává. S tím mám reálnou zkušenost. Nesmím říct co, ale byl jsem, takže jsem to viděl. Takže já vůbec nechápu, jak je má boj proti terorismu a padání na zem mrakodrapů v Spojených státech amerických s opatřením o AML, které jsou v České republice, protože vím, co se ve skutečnosti děje. Je se jenom jedna jediná věc, že se buzerují a shromažďují údaje o lidech, které se pak stejně nevyužijí. Víc Plzeňská banka, kde miliarda odtekla do zahraničí, když tady už ten zákon byl a ministerstvo mohlo ty peníze pozdržet. Je to prostě všechno jenom chiméra, krásné odůvodňování toho, čeho se, nevím, jak, v které knize je to napsáno, ale říká se, že v té knize, že cesta do pekel je dlážděna dobrými předsevzetími. Tak to je o tom prostě. A pořád stejné povídání. Staňte se prosím obhájcem, zajděte si na Ruzin, na hodinu sednout do té basy a uvidíte, jak je to bezvadné, když to trestní právo prostě funguje. To je tak krásné, jako se státní zastupitelství v České republice prsí tím, že má 96% odsouzenost těch, co obžaloval. Když se nad tím zamyslete, to máme opravdu tolik pachatelů trestné činnosti a opravdu je to normální, že 96% lidí odsouzeno soudy. Opravdu je to spravedlivé? Vždycky je všechno spravedlivé? Není tomu tak. Prostě je potřeba mít ten pohled tak zdravě kritický, že ani víc kriticky to nejde. Ale samozřejmě souhlasím s tím, aby jsme poslouchávali a nahrávali všechny nepřátelé České republiky. Děkuju. Přihlásil se. Omlouvám, já musím ano. Jít, protože jsem počítal, že to bude do 3 hodiny, já mám pracovní povinnosti. Ano, už trošičku přetahujeme, ale debata je pořád zajímavá. Každopádně děkujeme Václavu Vlkovi. Přihlásil se Jan Vobořil do diskuze. Jste tady? Jsem zde. Já nevím, jestli nejsem vidět. Já sebe vidím, ale koukal jsem na stream na Poslanecké sněmovně, že tam nejsem. Ale... Ne, nevidíme vás, svítí tam taková ta nějaká to upozornění, aha, že možná se nějaký problém se sítí. Ale... Se omlouvám, ale slyšet určitě budu. Já v podstatě budu reagovat na pana Cloudu, ale svým způsobem navážu i na pana doktora Vlka.
takový ten argument s tím, že lidé o sobě sdělují spoustu informací na sociálních sítích a podobně. Ta je samozřejmě relevantní, ty informace samozřejmě jsou mnohem cennější, mnohem více zasahují do soukromí těch lidí. Nicméně opravdu tady je ten zásadní rozdíl v tom, že na ten Google to jsou informace shromažďované za nějakými jinými účely. Policie k ním má za nějakých okolností přístup, stejně jako k jiným informacím. Nicméně to data retention je skutečně systém, který funguje jenom za tímto konkrétním účelem, abychom vyšetřovali nějaké potenciální trestné činy. Takže já jako v zásadě nemám problém, pokud si budou orgány činné v trestním řízení vyžadovat za splnění těch podmínek, která samozřejmě v tom zákoně mají být. A to je v pořádku, že tam jsou. Pokud si budou vyžadovat třeba ty billingové údaje o tom, kdo, o tom, jakým způsobem ty služby byly využívány, co operátoři uchovávají pro účely účtování, ale to data retention z mého pohledu prostě toho celého systému těch potenciálních stop vybočuje a já tam nevidím důvod, proč by tímto způsobem vybočovat měl. A druhá poznámka je k té otázce zvýšení bezpečnosti. Myslím, že je to i docela zásadní problém celé té studie Evropské komise, kterou tady zmiňovala paní Kašpárková. Tady v podstatě jako se vychází z toho, že data retention přináší nějakou větší bezpečnost, ale vůbec to není podrobeno nějaké analýze. Je to bráno jako jakýsi fakt, ale dle mého názoru třeba ta data, která jsem tady ukazovala objasněnosti trestných činů, že co jiného než ta objasněnost trestných činů teda je relevantní, tak ukazují, že prostě v době, kdy jsme data retention, tu povinnost uchovávat ta data, nikoli tedy samozřejmě pořád zde byla ta možnost vyžadovat ta data uchovávaná pro jiné účely, třeba pro to vyúčtování v té době. Ale nebyla zde prostě povinnost operátorů uchovávat data pro potřeby tedy orgánů činných trestním řízení, tedy to, čemu říkáme data retention, tak to nijak s tou objasněností trestných činů nepohlo. Takže samozřejmě můžeme zde zmiňovat konkrétní případy vyšetřování, kdy třeba ta data chyběla, ale buď se jedná o nějaké jednotlivosti, a nebo teda to chybělo třeba ve více případech, ale pak to zřejmě teda bylo kompenzováno tím, že možná policie měla zase víc času pracovat s nějakými jinými stopami. Takže z mého pohledu tohle prostě tady prokázáno nebylo a je velmi smutné, že tak obsáhlá několika set stránková studie Evropské komise tohle v podstatě opomíjí. Díky. Jan Kolouch. Já zkusím na to zareagovat, zkusím možná příkladem, protože já jsem vnitřně nerezignoval na to, že bychom primárně měli pomáhat lidem a měli být tady po to, když se stane nějaký problém, ať už jako operátoři nebo bezpečáci, případně složky státu. Možná to zasměruji na pana Boboři a zkusím se zeptat. Vemte si, že vám přijde phishingový e-mail, vy na něj zareagujete, vstoupíte na stránku, zaplatíte peníze, protože věříte, že jste vstoupil na stránku své banky nebo jakýkoliv druh. Bude to jednorázový útok, vy podlehnete, pominu babičky, pominu vraždy, pominu všechno a odešlete ze svého účtu 20 tisíc. Ať to není velká částka, ať jsme v bagatelní trestné činnosti. Co bude dál? Půjdete na policii, vás někdo okradl, že jste naletěl phishingovému útočníkovi, co budete chtít, aby policie dělala? Jak by se policie k těm datům měla dostat? Tak to je asi otázka na pana Vobořela přímo tedy. Je. Takhle, tak pořád jsou to nějaká data, která jsou uchovávána prostě třeba těmi e-mailovými operátory nebo v souvislosti prostě s provozem těchto služeb, takže myslím, že jednak data. Já zkusím reagovat, jsem e-mailový provider, v daný čas vám přišlo spojení, s který bylo natovaný na straně providera connectivity, to znamená to, co vidíte u providera connectivity, dohledání toho člověka, je někdo, kdo je schovaný za NATem, nemáte možnost toho dohledat konkrétně, bez dalšího, že by byly uchovávány do minulosti data o IP trafiku. Do budoucnosti už ten e-mail nedostanete. Co budete chtít, aby se dělo dál, když ty data nebudete moc ztotožnit, nebudete moc ukázat na místě, nebudete moc říct, tenhle konkrétní člověk nebo tenhle konkrétní počítačový systém se připojil, nebo odsud ten útok šel a podobně.
rezignujeme na to, že by stát měl tuhle bagatelní trestnou činnost vyšetřovat. Podotýkám, jednorázový útok, jenom v IT světě, jenom IP traffic, nic víc. A ideálně peníze, buď to na virtuální měnu, nebo je pošlu někam do zahraničí nedohledatelně. Já jakoby úplně nechci spekulovat, jaký nástroje by měl ten stát, respektive ta policie použít, jo, ale jednak si myslím, že v určitém okamžiku prostě je normální a i přijatelné, že prostě ta trestná činnost prostě nebude možné jí vyšetřit. No, je otázka, co prostě za to dáváme. A druhá otázka je skutečně s tím systémem data retention policie v současné době schopna tuhle trestnou činnost šetřit a je schopna ji šetřit lépe, než kdyby to uchovávání dat tady nebylo. Já opět odkazuji prostě na ta data o té objasněnosti. Tam přesně tyhle trestné činy, které se odehrávají opravdu na internetu, jsem měl zohledněné a prostě žádný posun v té objasněnosti tam nebyl. Takže jako mně přijde, že trošku jakoby spekulujeme nad nějakou možností toho šetření, ale v praxi to potom vypadá úplně jinak a i pokud nějaký nástroj existuje, tak buď není využíván, nebo není dostatečný. Já zkusím na to zareagovat. Jednak ta statistika rok 2011, 2012, phishingové kampaně v takovém masivním rozsahu, jakým jsou teď, ransomwareové útoky, cokoliv dalšího, rozhodně v té době nebyly. Ne v takovém množství. A nebrojím za to, aby byl ten nástroj. Brojím za jakoukoliv možnost dohledat do určité minulosti to, co se stalo. Protože v momentě, kdy se to v IP trafiku stane, vy po půl minutě ty data smažete, tak prostě už se k ním nedostanete. Já do toho možná vstupím jenom, já nevím, jestli tady není trošičku nedorozumění, možná jenom, jestli to dobře chápu, tak tady přece existuje možnost, že operátoři uchovávají data o provozu svých sítí bez ohledu na to, že tady mají nějakou povinnost data retention. Tady jsou nějaká data, která uchovávají stejně, protože potřebují přesně... Přesně tak. Takže tato data tady zůstanou a budou se uchovávat, ať už je tedy povinnost data retention nebo není. Chápu to správně. A podle mě pan Vobořel vychází z tohohle toho, že nějaká data tady stejně existují, ale jestli to dobře interpretuju a opravte mě, tak pan Vobořil říká, že jenom nechce, aby tady byla ta obecná povinnost prostě pro operátory provozní a lokalizační údaje schromažďovat prostě na základě této povinnosti data retention. Chápu to správně? Chápete to úplně správně. Je to přesně tak. A samozřejmě jako je otázka, jestli ta data jsou dostatečná. Samozřejmě jsou uchovávána v nějakém menším rozsahu, pravděpodobně, než je ten systém data retention. Ale to je prostě hledání nějaké otázky, nějaké míry. Pro mě jako zásadní problém prostě je s tím, že zde vytváříme nějaký systém, že uchováváme data jenom pro potřeby vyšetřování nějakých trestných činů. Nemá to žádný jiný smysl. Jasně, protože já jsem měl pocit, že tady teď ten spor se odehrává jako buď mít data, nebo nemít žádná data. A takhle ta situace evidentně prostě nestojí. To já si uvědomuji si jednak i tu situaci, že operátor sám řeší incident handling, sám uchovává data pro vyúčtování ve vztahu k těm jednotlivým providerům a podobně. Mně pořád tohle řešení třeba přijde gramotnější, než vytvářet extra databázi zločinců, to, co tady padlo v návrzích a tuto databází promítat pro ten okamžik, vám to stejně fungovat nebude, ne po technické stránce. A jasně, nastavme dobu kratší, protože prostě vážíme si ochrany osobního svobody, ale zároveň bychom měli garantovat to, že stát zaručí bezpečnost nám všem, protože v tomto státě chceme žít, protože jsme se proto rozhodli. Nastavme přísnější mechanismy, proto když řekneme OK, tak trestnou činnost, která bude majetkového charakteru, odehraje se na internetu a potřebujete k ní data retention, tak prostě ji nevyšetříte. Ale tohle je politické rozhodnutí a pokud někdo řekne dobře, majetkovou trestnou činnost, pokud nepůjde o zvlášť závažný zločin, nebo nepůjde o výjmenované jednání, třeba podpora terorismu, cokoliv jiného si vymyslíte, tak prostě majetkovou nebudete řešit. Ale bez
Ašky, chtěl bych vidět polita, který přijde a řekne tohle, policie vlastně majetkovou trestnou činnost, která se odehraje na internetu, řešit nebude, protože vlastně na to nemá oprávnění, protože chráníme vaše jiná lidská práva, zejména vaši svobodu projevu. A myslím si, že tohle je ten primární střed, kam my se dostáváme. Ochrana jedních práv versus práva jiná. A asi je na politicích, aby rozhodli, kam stát může zasahovat. Nicméně z mého pohledu bychom neměli státu brát možnost, když k tomu jednomu případu z milionu, který nastaví, že ano, můžete si pro ty data sáhnout, tak když k němu dojde, tak aby k tomu měl dostatečné nástroje. Děkuju. Hlásí se Kateřina Kašpárková. Dobrý den, já jenom stručně zareaguju na ten váš dotaz. Ona ta množina dat, co se uchovávají pro vlastní potřeby operátorů s tím, co je potřeba pro vyšetřování trestné činnosti, se prolíná, nicméně to není zcela totožné. A není potom totožná ta délka uchovací, jak už tady i padlo. Ostatně to jsme si zkusili v tom mezidobí, kdy tady ta uchovávací povinnost nebyla, prostě problém to byl, protože jako ten operátor s těmi daty musí nějak nakládat, musí mít vymezené ty své účely, pokud to tam jako nepotřebuje zrovna jako pro ty své účely, tak to samozřejmě uchovávat zase nemůže. Jo. Takže kvůli tomu tady ta uchovací povinnost je. Jako ano, částečně ta data podobná si jsou, ale ne zcela. Proto tady ta uchovací povinnost je. Můžeme se potom bavit o těch délkách a podobně, a jak už tady padlo, je to prostě na nějaké politické rozhodnutí. On jako ostatně běžný občan neřeší tady nějaké sofistikované kybernetické útoky. Běžný občan řeší přesně to, co tady teďka zmiňoval pan Kolouch, že mu někdo vykradl účet, případně, že mu jako místo mobilu došla cihla a podobně. Jako oni ta trestná činnost nemusí jako vypadat úplně sofistikovaně a jako to je to, co potom ty občany trápí a jako je to na tom politickém rozhodnutí. To jako určitě ano. Jenom jsem chtěla říct, že ta množina těch dat není úplně stejná. Děkuju. Taky děkuju a Jan Klouda se ještě hlásí tady. Děkuju moc krát. Mně se ta diskuze opravdu líbí čím dál tím víc. A já bych možná podtrhl dvě věci. První je, a to tady zaznělo už vícekrát, opravdu si myslím důležitost nějakého toho balančního testu nebo nějakého přístupu, který by bez předsudků, bez nějakého absolutistického pohledu řekl, tohle to prostě jsou nějaké chráněné zájmy. Pojďme se podívat na to, jestli je možné chránit oba dva najednou, nebo jestli jsme schopni někde ustoupit pro to, abychom ochránili ten druhý. To si myslím, že je i důležitá věc, protože třeba i ty názory, které tady dneska jsme sdíleli, jasně ukazují, že ve společnosti nebude stoprocentně převažovat jeden nebo druhý. Čili říct data retention ne, možná není správně vůči těm lidem, kteří říkají, no ale já rád, jak si svoje provozní údaje nechám operátorům, protože když se mi pak něco stane, tak já chci, aby prostě někdo mě mohl pomoct. Takže já si myslím, že tady jako jsou proti sobě dva legitimní zájmy a je podle mě potřeba nějak lidi najít zlatou střední cestu. A ještě bych možná k tomu zmínil jednu věc i třeba s ohledem na technologický rozvoj do budoucna. Když se podíváme na rozvoj 5G sítí, tak to je svět jako úplně jiný, který jsme doteď úplně neznali. A teď nechci hovořit jenom o tom, že tam budou rychlejší přenosy dat a tak dále, to není to hlavní. To hlavní je, že se budou používat úplně jiným způsobem ty sítě. Ta specifičnost 5G sítí je takzvaná latence, to znamená, ta bude strašně rychlá odezva sítě, čili se může používat, já nevím, ke vzdáleným operacím nebo prostě k věcem na dálku, můžete operovat pacienta, můžete ovládat zařízení, řešit věci ve skladech. V případě takovýchhle, už řekněme, velmi citlivých aplikací je otázka, jestli se nám i ten pohled na zajištění nějakého společenského prospěchu nemění, protože skutečně naše možnost vyšetřovat útoky nebo problémy, které vzniknou v souvislosti s využíváním takhle vyspělých technologií, si myslím, že významně poroste. A samozřejmě je jaksi možné vždycky pracovat s nějakým jiným typem důkazů, ale tohle se bude zcela odehrávat v nějakém virtuálním prostředí bez určitého typu dat. Tam bude těch dat obrovská spousta. Si myslím, že některé věci by skutečně jaksi vyšetřit nešlo vůbec. A možná bych k tomu ještě doplnil jednu další rovinu. A to je IoT. My dneska jsme svědky toho, že svět se zaplavil hromadou IoT zařízení. To jsou takové ty různé krabičky, které komunikují přes internet, chytré ledničky,
chytrá auta, kamerové systémy a tyhle věci. A přes tahleta zařízení, která představují z pohledu kybernetické bezpečnosti obrovské riziko, protože uživateli jsou neinformovaní spotřebitelé, kteří velmi často nemají vůbec povědomí o tom, že je potřeba to zařízení nějak updateovat jeho systém. Pokud to vědí, tak si stejně říkají, koho já bych zajímal, o to nejde. Kolikrát tahle zařízení jsou sama už jaksi předurčena k tomu, aby se stala nástrojem nějakého širšího kybernetického útoku. A paradoxně může tím dojít i k zásahu do soukromí těch uživatelů. To znamená, pokud někdo napadne kamerový systém, který mám na domě, no tak mi vlastně pronikne do soukromí. Čili paradoxně bychom říkali, já nebudu mít možnost vyšetřit útok do soukromí, protože jsem se rozhodl chránit nižší soukromí. Tak jako nechci tady záměrně končit nějakou filipikou, ale spíš nám to dávám na podtržení důrazu toho, že si myslím, že ta debata krásně ukazuje, že prostě jsou tady poměrně silně podložené, dobře argumentované názory z obou stran. A myslím si, že potřeba ten balanční přístup, říkal pan Kolouch, i z pohledu politiků, kteří budou prostě tyhle ty myšlenky prosazovat, mít, protože i jejich voliči na to budou mít roztříštěný názor. Někdo to bude chtít, někdo to nebude chtít. A tohle si myslím, že prostě je věc, které se do budoucna nevyhneme. Že vlastně je potřeba opravdu si položit mezi sebe ty dva chráněné, vedle sebe ty dva chráněné zájmy a posoudit je. Tak to jenom tak na závěr. Dneska si už pak budu mlčet. Děkuju. Děkuju. Já myslím, že už se pomalu chýlíme k závěru. Já bych teď dal slovo Janu Kolouchovi, který se ještě přihlásil, a pak nakonec Janu Vobořilovi, který by to mohl všechno uzavřít. Máte vypnutý mikrofon, pane Kolouchu. Dík. Navážu na to velmi rychle. Děkuju panu Kloudovi. To přirovnání opravdu snese srovnání s reálným světem. Můžeme si vybrat, jestli pojedeme po dálnici a bude nás snímat mýtný systém, nebo jestli pojedeme okreskama. Od roku 2018 mají být povinně auta vybavená emergency callem, který, když dojde k nehodě, tak zavolá, že se stala nehoda. Máme možnost vzít kleště a přeštípat to. Je to skutečně o té možnosti výběru, o té možnosti aplikování toho nástroje, nastavení těch podmínek. Oni už určité podmínky v 88 existují, nicméně opravdu z mého pohledu legislativa značně zaostává, měla by být upravená a mělo by být rozhodnuto, pro co je a pro co není možné tato data získávat. Děkuju. Taky děkuju a dávám tedy slovo Janu Vobořilovi. Já mám ještě také krátkou jenom reakci na pana Cloudu. Já v podstatě nemám problém s tím, když někdo chce sdílet svá data, když se rozhodne, já chci uchovávat informace o svém pohybu pro nějaké svoje potřeby. Operátor, prosím, Vodafone, dělej to pro mě. Je to z mého pohledu úplně v pořádku, pokud prostě je to informovaný souhlas a ty strany se na tom dohodnou. Totéž platí nakonec i pro ty velké poskytovatele typu Google, Facebooku, kde ovšem samozřejmě s tím problémem, že ta informovanost těch uživatelů je tam někdy velmi pofidérní. Problém, který mám data retention a proč to považuji za důležité téma, je proto především v tom, že ty nástroje, které jsou tímto způsobem, data z jejich užívání jsou uchovávány, jsou prostě dneska už nezbytnou součástí asi našeho života. Těžko si můžeme představit život bez nějakého mobilního, bez telefonování, bez toho, ani bychom mohli přistupovat na internet. Takže není to úplně věc nějaké volby, je to skutečně něco, co k tomu životu už nezbytně potřebujeme. Takže proto myslím, že je potřeba na to klást jakýsi větší důraz. A co se týče toho argumentu s 5G sítěmi a podobně, já s tím jako souhlasím. Jo? Samozřejmě ta situace se mění, ten význam té elektronické komunikace se může měnit, možná i potřeba toho data retention do budoucna se měnit bude a já se vůbec nebráním nějaké diskuzi o tom. Problém, který vidím teď, že tady máme nástroj, který skutečně není využíván primárně k nějakému odhalování internetové kriminality a jeho hlavní využití je prostě v tom, že vytrasujeme osobu, která někde prodává návykové látky nebo někde ukradla auto, takže tohle jako není reakce na nějakou proměnu společnosti, proměnu našeho života, tohle je jenom reakce na to, že zde
máme nějaký jako možný nástroj vyšetřování kriminality, která tady byla vždycky. Takže v tuhle chvíli proto je pro mě data retention jako nepřijatelný princip, ale souhlasím s tím, že společnost se mění a v budoucnu to může být jinak. Tak a to bych tedy prohlásil za poslední diskuzní příspěvek dnešního dlouhého, o něco delšího, než jsme očekávali, webináře na téma data retention. Děkuju všem účastníkům, dámo a pánové, bylo to velice zajímavé. Děkuju na dálku i panu Vlkovi, který už musel odejít. Přeju samozřejmě potom šťastnou ruku při hledání toho kompromisu nebo nějakého vyváženého stavu mezi těmi právy a svobodami, které jsme si tady jmenovali. Díky a za mě tedy já se loučím. Připomínám, že záznam vlastně obou dnešních panelů bude k dispozici potom online, takže se můžete podívat i zpětně na to, o čem jsme tady debatovali. A teď ještě nakonec dám slovo Janu Vobořilovi, který je jedním vlastně z organizátorů té dnešní akce. Tím druhým organizátorem, abych samozřejmě na to nezapomněl, je Stálá komise pro kontrolu používání odposlechů. Tak já se loučím a předávám slovo Janu Vobořilovi. Já bych tady jménem svým, celého Jure, ale i kolegy Tomáše Vymazala a Stálé komise pro kontrolu použití odposlechu. Chtěl velmi poděkovat všem, že jste se zúčastnili této naší panelové diskuze. Myslím, že to bylo velmi podnětné a myslím, že určitě řečeno s klasikem, jaké si tady naše stýkání a potýkání nad tématem data retention bude pokračovat i nadále a jsem rád a myslím si, že ta diskuze byla jak v tom dopoledním panelu, tak v tom odpoledním konstruktivní a jsem rád, že jsme schopni spolu mluvit a názory si vyměňovat a nezůstávat jenom na nějakých opevněných pozicích. Takže děkuji všem a budu se těšit někdy v budoucnu. Naschledanou.